Jako fakt je rozdíl, když to nahrávám. Prosím, už. Můžem. Action. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Jako obvykle na úvod obligátní prosba, prosím vypnout nebo zkyšit své mobilní telefony. Říkáme to tady neustále a neustále každou přednášku tady někomu zazvoní. Opravdu to dost ruší nejenom tady přednášející a diváky v sále, ale i potom na záznamu, takže prosím opravdu vypnout nebo zkyšit mobilní telefony. A teďka vidíte, samozřejmě vy, co jste online na streamu, tak vidíte naše letáčky s programem na dalších několik měsíců, konkrétně do konce července. A vy, kteří jste tady naživo, tak si je můžete vzít, tamhle jsou na kraji. Potom po přednášce si je můžete rozebrat. A co se týče tady příští přednášky, tak příští přednášce se budeme věnovat chemii, konkrétně teda v případě Marsu, protože tady s námi bude Svatopluk Civiš, který bude hovořit právě o výzkumech, které se týkají chemismu na Marsu. No a potom si ještě dovolím upozornit zase za 14 dnů, tady budeme mít vzácnou návštěvu až z Vídně, paní Anu Pospěch Durnovou, která k nám přijede a bude hovořit o emocích v politice, a jenom na to upozorňuji proto, protože jsme se domluvili, že streamovat se může, ale potom ten záznam nebude veřejně, nebo respektive nebude dohledatelný a může se zveřejnit až v listopadu, takže pokud nechcete čekat na záznam až do listopadu, tak prosím přijďte, anebo se dívejte přímo na stream. Potom už teda to půl roku ten záznam nebude k dispozici. Tak snad jsem teda řekl už všechno, takže mi dovolte, abych mezi námi přivítal dnešní návštěvu, paní Marii Heřmanovou ze Sociologického ústavu Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobré odpoledne. Postavím. A my jsme se teda dneska domluvili, že si povíme něco o šíření konspiračních teorií na sociálních médiích. Takže já moc děkuji, že jste se nás dneska udělala čas, a dovolte, abych vám předal slovo. Já moc děkuju za pozvání. Já si teda s dovolením sednu, doufám, že vám to nebude vadit, ale byl to dlouhý týden a bolí mě nohy. Já ještě jednou moc děkuju za pozvání, moc si vážím zvláště všech těch, kteří dorazili takhle ve vlahý jarní páteční podvečer osobně na přednášku. A neslyšíte mě? Prosím vás, kdo neslyší, tak jak si vás bude přesedne. Tady jsou lidi, kteří sedí vzadu, jo. Já zkusím mluvit víc na hlas, ale bylo mi to řečeno už několikrát, že mám slabý hlas, tak pokusím se s tím něco udělat, ale nevím, jestli se mi to úplně povede. Moje jméno je teda Marie Heřmanová, v tuhle chvíli pracuji jako vědecká pracovnice na Sociologickém ústavu Akademie věd a v rámci projektu Institut Ciri, kde jsem jako juniorní výzkumnice. A to, o čem bych tady vlastně chtěla dneska mluvit, je nějaké shrnutí mého postdoktorantského projektu, který jsem realizovala právě na Sociologickém ústavu Akademie věd, který původně měl být trochu o něčem jiném, než nakonec byl. Já jsem vlastně se chtěla konkrétně zaměřit na fenomén influencerů na internetu, protože mě vlastně zajímalo, jaký dopad skutečně mají na tu komunikaci, jaký dopad mají na společnost, jak si vytváří nějaké svoje komunikační strategie. Měla jsem pocit, že je to v tom českém třeba mediálním prostoru hodně významné téma, o kterém ale zatím nemáme úplně moc kvalitního výzkumu. Nicméně ten můj postdoktorantský projekt začal v lednu 2020, takže v březnu 2020 začala pandemie COVID-19. A nakonec vlastně to, co já jsem sledovala v tom prostoru těch influencerů a hlavně teda v českém prostoru na sociální síti Instagram, tak byla nakonec hlavně ta diskuze o tom covidu, protože asi si to všichni to ještě máme v živé paměti, tak ono se tomu opravdu nedalo vyhnout. Takže nakonec z toho vlastně byl výzkum o šíření dezinformací a konspiračních teorií, což bylo téma, kterému jsem se věnovala už pár let předtím ohledně tématiky migrace. Už jsem se k němu nechtěla vracet, ale ono se tak nějak jako vrátilo samo ke mně.
asi jste si toho všimli všichni, že během té pandemie bohužel z toho nebylo úniku. Já bych ještě jenom na úvod chtěla říct, že já teda sice pracuji na sociologickém ústavu, ale jsem sociální antropoložka, mám doktorát ze sociální a kulturní antropologie, takže to znamená, že dělám kvalitativní výzkum, že mojí hlavní výzkumnou metodou je etnografie a že všechno, co budu dneska říkat, nejsou žádné velké statistické reprezentativní výzkumy, ale je to založené na tom, že s těmi lidmi hlavně dělám rozhovory a opravdu s nimi velmi intenzivně trávím čas. Takže jsem trávila hodně času na internetu během té pandemie. A jinak v té prezentaci jsou nějaké jako třeba odkazy na akademickou literaturu, ale pochopila jsem, že to nemá být akademická přednáška, spíš jsem je tam chtěla dát, abych jako podpořila to, co říkám, aby bylo jasné, že si nevymýšlím, a kdyby samozřejmě někoho potom ta literatura zajímala, tak ráda třeba předám ty zdroje, které budu zmiňovat, o kterých budu mluvit. Tak, o čem budu mluvit teda? Já bych chtěla na úvod vlastně říct takový jakoby trochu příběh ze svého výzkumu, což není to jako jeden konkrétní příběh, je to vlastně hodně příběhů dohromady, které jsem sloučila do jedné fiktivní postavy, protože mi přišlo, že to bude takové užitečné pro to pochopení, o čem se dneska budeme bavit. A až se tím příběhem tak jako dostaneme do toho terénu, tak bych se chtěla zase vrátit zpátky trochu k nějaké teorii a říct si, jak si teda vlastně můžeme definovat konspirační teorie, proč konspirační teorie, proč fungují, proč nefungují. Pak bych se chtěla zaměřit na to, co je nového na tom online prostředí, protože konspirační teorie samozřejmě nejsou nový fenomén, naopak je to fenomén v podstatě starý, stejně jako lidstvo samo, ale co je teda nového na tom, že se šíří právě třeba na sociálních sítích. A pak bych to chtěla tak jako sloučit do toho jednoho závěrečného příkladu, kterým je ten fenomén, to je takzvané konspirituality, který si myslím, že i v českém prostředí je hodně významný a že doufám, že se mi s tím tak povede tak nějak jako ilustrovat všechno, o čem budu mluvit. Takže tak. A vůbec nevím, jak dlouho to bude trvat. Tak uvidíme. Já bych tady vlastně na úvod, jak jsem říkala, chtěla představit ten příběh. Občas se mimochodem tady té metodě říká creative non-fiction, takže kreativní non-fikce, takže Veronika není reálná osoba, ale ten příběh je reálný a všechno, co budu říkat, tak vlastně vychází z těch dat a z těch pozorování. Ten důvod, proč nechci říkat ani ukazovat třeba reálné screenshoty z toho Instagramu a tak podobně, je, že mám nějaký informovaný souhlas těch svých respondentek a chci vlastně pořád nějak, přestože jsou to influencerky a veřejné osoby, tak cítím potřebu nějak jakoby zachovávat ve většině případů jejich anonymitu. Takže proto. Takže já bych tady chtěla představit teda Veroniku, které je 26 let a žije v Praze. A živí se teda jako influencerka na sociálních sítích, to znamená, že má Instagramový profil, na něm jí sleduje zhruba 25 000 lidí, což jí umožňuje už i třeba uzavírat nějaké spolupráce s různými značkami, propagovat různý obsah, takže i vlastně ten její Instagramový profil je pro ní nějakým zdrojem příjmu. Do toho ještě teda pracuje normálně jako živnostnice, tak se živí tím, že právě vytváří obsah na sociální sítě i pro různé značky, konkrétně teď pro jednu firmu, která vyrábí přírodní kosmetiku. A Veronika se hodně zajímá o cestování, minimálně před pandemií to byl teda její velký koníček, zajímá se právě o tu kosmetiku, baví jí móda a zajímá se také o zdravý životní styl, často mluví třeba o tom, jaké bere výživové doplňky a tak podobně. A já bych řekla, že Veronika je taková dost jako průměrná, ne v tom hodnotícím slova smyslu česká influencerka, že takových profilů je třeba na českém Instagramu docela hodně. Pokud se někdo z vás na té sociální síti pohybuje, tak jste tam na ně pravděpodobně narazili. Já bych teď vlastně chtěla říct takový jako příběh, který já jsem sledovala u Veroniky, fiktivní Veroniky, ale vlastně spousty dalších lidí, co se teda vlastně dělo během té pandemie, kdy většina tady těch vlastně influencerů, těchto lidí, spadá do kategorie těch takzvaných lifestyle influencerů, takže ten jejich obsah se většinou týká nějaké každodennosti životního stylu. A bylo opravdu zajímavé sledovat to, co se stalo v podstatě přes noc v tom březnu roku 2020, kdy jako životní styl, který my tak běžně všichni vedeme, tak v podstatě přes noc tak trochu zmizel a minimálně třeba pro ty influencerky, které jsou zvyklé cestovat a chodit do kavárny a vídat se s jinými lidmi a všechno to dokumentovat, tak vlastně najednou všechny seděli doma v obýváku a nebylo co dokumentovat.
Co se týče toho příběhu, tak vlastně během té první vlny lockdownu, tak, abych to upřesnila, tak Veronika vlastně začala používat tady ten hashtag, který si možná taky pamatujete, což byla taková vlastně celosvětová výzva, jako zůstaňme teda všichni doma. Zapojila se také do výroby roušek, obecně se snažila hodně jako povzbuzovat svoje sledující k tomu, ať pomáhají třeba svým sousedům, sdílela různé výzvy na pomoc seniorům a tak podobně. Pak asi si to všichni pamatujeme, došlo k nějakému rozvolnění, takže Veronika se vrátila ke svému běžnému obsahu, jela na dovolenou, jela do Řecka, měla spoustu fotek z pláže, vrátila se vlastně k tomu svému běžnému obsahu. Pak přišlo září, konec léta, a začalo se mluvit o tom, že teda pravděpodobně bude další lockdown. A v tu chvíli už Veronika začala být taková trochu jako znejistilá, v tu chvíli byla třeba znejistilá hlavně jako v té naší komunikaci, ještě se to úplně neprojevovalo v té komunikaci třeba směrem ven, ještě o tom tolik nediskutovala s těmi svými sledujícími. A ten její pocit byl takový jako, tak to už si z nás opravdu ale dělají srandu a bude to teda, nebo nebude to, nebo co se vlastně stane. Ale už tam rozhodně jako nebyly ty výzvy třeba k tomu nošení těch roušek, kterou ona už sama v té době samozřejmě už jí nosit nechtěla. Pak přišel říjen, přišel teda další lockdown. A Veronika říkala, tak tohle se mi ale opravdu jakoby nezdá, protože oni říkali, že to bude, pak zase říkali, že to nebude, tak jako mně se zdá, že teda úplně asi ty informace nejsou jako spolehlivý. Začala si hodně stěžovat na média a na novináře a mimo jiné se u ní na profilu objevil tady ten hashtag Do Your Research, který zase, jestli sledujete trošku konspirační teorie v online prostředí, tak jste se s ním určitě jakoby potkali. Konkrétně se to poprvé opravdu objevilo v tom říjnu v reakci na dotaz jednoho z jejich sledujících, kdy ona se vlastně jako rozčílila, že ty lidi sdílí pořád ty samé informace a začala teda vyzývat k tomu, ať si něco zjistí. Listopad, vstupuje nám na scénu Soňa Peková a tady jenom jako bych chci říct, že zrovna ta Soňa Peková, že já tady mám fiktivní Veroniku, ale v tom mém terénu, ve kterém já jsem se pohybovala, ty lidi, se kterými jsem dělala ty rozhovory, tak tam opravdu popularita Soni Pekové vzrostla raketově a byla to velmi častá autorita, na kterou oni se vlastně jakoby odkazovali. Takže Veronika začala sdílet různé jakoby interview a přesně to vždycky doprovázela s tím, tak si teda sami udělejte názor, jak to je, když tady je mikrobioložka, myslím, teď bych nerada Soně Pekové nějak jako upřela její přesnou expertízu, která vlastně říká, že je to celé úplně jinak. A pak tím konec, ano, toho příběhu. Pak byly Vánoce, tak se chvíli nic neřešilo. A pak se v lednu mimo jiné začalo řešit, jestli bude teda nějak povinné se očkovat nebo neočkovat. A to byl prostě pro tu Veroniku ten úplně jakoby poslední krok. Já jsem sem dala ten hashtag Storm, který pro mě osobně i byl vlastně v tom výzkumu takový ten jakoby poslední krok, protože to je hashtag, který je už asociovaný s americkým konspiračním hnutím QAnon a ona ho vlastně začala používat, začal se objevovat v té její komunikaci docela jakoby pravidelně. Když jsme se o tom spolu bavili, tak mi nikdy vlastně úplně jako nepřiznala, jestli si je vědomá toho, jak se ten hashtag používá třeba v tom anglickojazyčném prostředí, jestli ví, že je spojovaný s tím hnutím QAnon. Já se domnívám, že to věděla, ale nikdy mi to teda úplně nepotvrdila. Já si myslím, že vlastně tady ten příběh, já jsem ho tady znovu jakoby shrnula, jak říkám, Veronika je fiktivní, ale je to něco, co jsem v té komunitě velmi intenzivně sledovala, kdy jsme teda viděli v tom prvním lockdownu nějakou podporu zdravotníkům, zdravotnicím, výzvy k nošení roušek. Soňa Peková do toho následně vstoupila, ale chtěla bych říct ještě Jaroslav Dušek, další velmi populární osoba tady v tom prostředí. Ale chtěla bych říct, že oni do toho, že tady ty lidé začali v té komunitě na tom Instagramu být populární už ve chvíli, kdy už tam jakoby byla nějaká ta nejistota, která byla vyvolaná. Většinou ty lidi vysvětlovali tím, jak česká vláda komunikovala o tom druhém lockdownu a bylo tam samozřejmě to, asi si to taky všichni pamatujeme, že se teda odsouval kvůli tomu, že probíhaly volby a tak podobně. A to všechno už vlastně zbudilo to podezření, takže když potom do toho vstoupil někdo jako Jaroslav Dušek nebo Soňa Peková, tak už vlastně jenom jako podporovali tady ten pocit, ono je to možná celý trošku jinak. A vlastně
ten jako převládající narrativ, když řekneme jakoby rok poté, řekněme třeba v březnu roku 2021, tak převládající narrativ v té komunitě těch žen influencerek, mezi kterými já jsem se pohybovala, byl, že ten covid je vlastně jakoby vymyšlená událost, kterou si vymysleli politici nebo nějaké světové elity k tomu, aby vlastně ovládali občany. Hodně se to vyhrotilo, což už jsem vlastně říkala, i to, teda tou diskuzí o očkování, která si myslím, že byla pro spoustu z nich takovým jakoby finálním krokem tady té cesty. Přijde mi to zajímavé, protože tady máme vlastně příklad někoho, kdo se před pandemií v podstatě vůbec nezajímal o politiku, rozhodně nezdílel žádné dezinformace, protože málo kdy sdílel. U té Veroniky to bylo tak, že když by třeba sdílala něco, co se týká nějakého jako politického tématu, tak by to byly třeba lidská práva a sdílela by, nevím, sbírku Člověka v tísni na nějakou povodeň někde. Ale jinak opravdu její obsah se týkal toho, jakou nosí rtěnku, toho, jaké si kupuje oblečení, toho, kde pije kafe, toho, co cvičí a tak podobně. A během toho roku, během té pandemie, tady najednou máme člověka, který vlastně na dennodenní bázi sdílí konspirační obsah. Je tady ještě jeden zajímavý fenomén, kdy já jsem konkrétně, ještě se k tomu dostanu později v té prezentaci, ale konkrétně třeba na tom Instagramu a potom i na dalších sociálních sítích, kde jsem se začala pohybovat, byl opravdu, my si docela často spojujeme třeba ty konspirační teorie dezinformace s tím ruským prostorem a s ruskými vlivovými operacemi v Česku. Mě vlastně na tom zaujalo mimo jiné to, že většina toho obsahu, který třeba sdílely ty influencerky, pocházela spíš z různých amerických webů a byl tam opravdu hodně výrazný vliv toho hnutí QAnon. Já jsem sem dala na další slide ještě vlastně příklad toho, proč si myslím, že se to dělo, proč si myslím, že to fungovalo. Americký výzkumník Mark Argentino přišel v roce 2020 tady s tím pojmem pastel QAnon, který mi připadá hodně užitečný, kde on si vlastně toho samého, co já tady popisuji, tak on si toho všímal právě v tom americkém prostředí a zaměřoval se na to, jak se v těch třeba lifestyleových komunitách na Instagramu nebo třeba v komunitách, které jsou víc spirituálně zaměřené nebo jsou zaměřené na nějaký seborozvoj a wellness, tak proč je tam to hnutí QAnon vlastně tak úspěšné. A přišel tady s tím termínem, kterým vlastně jakoby popisoval, že ti lidé se dokázali velmi úspěšně přizpůsobit té estetice té sociální sítě, takže proto ten pastel QAnon. A fungovala tam vlastně taková trochu jako kognitivní disonance, že ta forma toho sdělení, kdy jsme jakoby očekávali podle těch pastelových barev něco jako příjemného, aspiračního, lifestyleového, tak to byly jako velmi radikální politická sdělení. To, co tam ještě je zajímavé, tady ten ilustrační slide je, když já jsem si právě v tom roce, myslím, že to bylo potom v zimě 2021, když jste si zadali do Instagramu tady ten hashtag Where we go one, we go all, což je zase heslo hnutí QAnon, tak tohle byly třeba tip toho obsahu, který se tam dal najít. Tak jenom jako na ilustraci toho, co ten pastel QAnon vlastně je. A bylo tam třeba pro mě bylo i zajímavé, což popisuje ten Argentino, ale co já jsem hodně sledovala, třeba ta Veronika tím byla typická, je, že oni i hodně využívali toho, jak ta platforma je vlastně nastavená. Takže třeba většina tady té diskuze a většina toho konspiračního obsahu se objevovala v těch takzvaných Instagramových stories, což je obsah, který na té platformě nezůstane, který po 24 hodinách zmizí. Ale zároveň je to obsah, který většinou má větší dosah, než jsou ty samotné fotky v tom takzvaném feedu. Takže to té Veronice vlastně umožňovalo zachovat zvnějšku ten profil jako lifestyleový profil, kde se řeší kosmetika a cestování, ale v podstatě na tom profilu vést velmi jakoby intenzivní a často velmi radikální politickou diskuzi. Takže to je na ilustraci. A tím jsem chtěla ilustrovat vlastně konec tady toho příběhu, co je vlastně screenshot právě myslím z jara roku 2021 u Veroniky, kdy tohle, já nevím, jestli toho člověka znáte, ten člověk v tom videu se jmenuje Sayer, nevím, jestli to čte jí nebo G, ale je to jedna jako z vůdčích vlastně hnutí amerického konspiračního hnutí té alt-right scény, hodně propojený právě s hnutím QAnon. Je to jeho video o nepřekvapivě očkování, které se prostě objevilo právě u té Veroniky. A tím bych chtěla ten příběh tak jakoby zakončit a vlastně tím ilustrovat, že teda jsme se opravdu dostali z něčeho, co je, když to jako řeknu nějakým hodnotícím způsobem, naprosto neškodné, k něčemu, co je
jako velmi polarizující, politicky velmi radikální a hlavně teda úplně evidentně jako konspirační a dezinformační obsah. Tak a co z toho vyplývá? Mně na tom přišlo zajímavé, když já jsem vlastně potom už přestala sbírat ty data a začala jsem to nějak jakoby analyzovat, což bylo složitý, protože se tam pořád děly strašně zajímavé věci a samozřejmě to pořád nějak jakoby sleduju, ale v jednu chvíli jsem si říkala, tak co se tam teda vlastně jako stalo. A je tam spousta zajímavých aspektů. Jeden z těch, který mi třeba přišel zajímavý, je, že skrz právě tady podobný typ jako narrativů a příběhů a podobné mechanismy se ty konspirační teorie vlastně dostaly do různých míst internetu, kde by člověk vůbec jako nečekal a které se zvenku vůbec jako netvářily, že se tam diskutuje nejenom konspirační teorie, ale že se tam vlastně diskutuje jakoby cokoliv, co by vlastně mohlo mít nějaký jakoby politický náboj. A já bych teda se teď vrátila trochu k těm definicím a k té teorii, když se pokusím jako vysvětlit, proč si myslím, že se to dělo, tak abychom tak nějak se pohybovali všichni jako na stejné vlně, ve stejném pojmovém aparátu. A co jsou to teda ty konspirační teorie? A předpokládám, že jestli vás to téma zajímá, tak ty definice asi znáte, ale přijde mi užitečné si je tady nějak shrnout. Já tady cituju Josepha Ušinského z University of Miami, což je jeden z nejlepších odborníků na výzkum konspiračních teorií. Určitě jeho práci doporučuji. Pardon, já jsem to zapomněla přeložit tu citaci, i když věřím, že pro většinu z vás to asi není problém. Nicméně on říká, že jsou to teda nějaká alternativní vysvětlení historických nebo i současných událostí. A ty vysvětlení spočívají v tom, že existuje nějaká utajená skupina lidí s nekalými úmysly, která vlastně jako tahá za nitky v pozadí. Což je úplně jako nejběžnější definice konspirační teorie, na které se tak nějak jakoby shodnou i vlastně všichni mediální teoretici, psychologové, všichni, kdo tady s těmi pojmy pracují. Pak se taky velmi často používá ta Bergmanova definice, taky z roku 2018, která mi přijde hodně užitečná, kdy on vlastně říká, že všechny ty konspirační teorie splňují tady ty tři body. Říkají, že nic není náhoda, všechno se vždycky děje z nějakého důvodu, nic není tak, jak se zdá, což tam je třeba pro mě zajímavý už ten jakoby aktivizační prvek, to znamená, že ono se to zdá, ale vy si musíte zjistit, jak je to ve skutečnosti a všechno je propojeno. Protože nic není náhoda, takže všechno souvisí se vším a všechno dává dohromady úplně perfektně smysl. Takže tohle mi přijdou takové, a to jsou, řekla bych, nejenom nejúžitečnější, ale rozhodně i jako nejrozšířenější definice, se kterými můžeme pracovat. Zároveň ještě trochu jakoby jiný způsob, jak se na to dívat v rámci třeba těch sociálních sítí, v rámci toho komunikačního prostředí. My se na to můžeme dívat jako na nějaký typ obsahu, který zase splňuje nějaké charakteristiky, který dobře funguje v nějakém prostředí. Z tohohle pohledu bychom třeba konspirační teorie mohli zařadit jako subkategorii dezinformací, ale zase i ta samotná definice dezinformace si myslím, že je hodně problematická, protože dezinformace se většinou definuje jako nějaká informace, která je nepravdivá a která je šířená záměrně a ten její šířitel ví, že je nepravdivá. Takže ty konspirační teorie jsou evidentně nepravdivé, ale zároveň u těch šířitelů je často velmi sporné, jestli můžeme říct, že oni ví, že je to nepravdivé. Nicméně se tady s tou kategorizací se taky docela často pracuje, ale otázka je, jestli je to vlastně užitečné nebo ne. Můžeme se teda na to vlastně dívat dvěma různými způsoby. Já už jsem to v podstatě jakoby vyjmenovala, ale když si vezmeme tady ty definice a podíváme se teda, a zase těch konspiračních teorií je jakoby obrovské množství. Pokud vás to zajímá, doporučuji v tomhle třeba český projekt Atlas konspirací.cz, který je mapuje a kde jsou krásně jako rozstříděné třeba i podle těch kategorií ohledně čeho jsou. Ale v zásadě tam je to rozdělené třeba na ty, které se týkají právě historie, které odkazují na nějaké jako alternativní vysvětlení různých historických událostí. Smrt princezny Diany třeba je velmi populární v tomhle. Pak máte celé jako obsahové, takové bych řekla úplně jako separátní balíky, které už fungují úplně samostatně a to jsou třeba různé teorie o UFO. Zároveň jsou to teorie o ploché zemi, což jsou jako velmi často úplně jakoby samostatné komunity, které se opravdu zabývají tady tím jedním tématem, ale zároveň máte i spoustu,
minimálně v tom současném prostoru existuje několik jakoby velkých těch konspiračních teorií, které čerpají ze všech tady těch jakoby tradic konspiračních, abych tak řekla. Ten QAnon si zase myslím, že je toho jakoby skvělým příkladem. Teď jsem to přeskočila. Co teda mají společného, ať už se týkají čehokoliv, tak to první, to už jsme si vlastně říkali, to je samotná ta definice, že vysvětlují světové, ale často i domácí, když se třeba podíváme na vysvětlení nebo konspirační weby, které teď řeší, jaké jsou dopady ruské invaze na Ukrajinu v Česku, tak tam to se velmi často bude týkat třeba právě té domácí politiky. Nicméně je tam vždycky ta elita, která má ty nekalé záměry a která jako ovládá ty nic nevědoucí občany. Co z toho vyplývá? Že ty konspirační teorie velmi často mají populistické rámování, takže i politologové s nimi většinou zase pracují jako s nějakým typem populistické komunikační strategie nebo populistické ideologie, protože oni vždycky staví ty takzvané obyčejné lidi, nás všechny tady, ti, my, kteří jsme jako vykořisťovaní a ovládání vůči těm elitám. Takže tam velmi jasné jako rozdělení na to, kdo je ten dobrý a kdo je ten špatný. A což samozřejmě znamená, že vy se vždycky můžete postavit do role toho dobrého, což je velmi užitečné samozřejmě. Vždycky se odlišují a vymezují vůči běžně přijímanému vysvětlení událostí, což je logické, protože poskytují teda nějaké alternativní vysvětlení, tu takzvanou skrytou pravdu. Já možná teď přeskočím na ten poslední bod, protože tady mi to přijde zajímavé, že většinou třeba v tom komunikačním prostoru ty konspirační teorie se budou vymezovat vůči veřejnoprávním médiím, mainstreamovým médiím obecně a budou teda mluvit o tom, takhle to není, my máme to alternativní vysvětlení, ale je skryté, ale zároveň, a což je speciálně zajímavé na těch sociálních sítích, není zas až tak úplně skryté, abyste se k němu jakoby nemohli dostat. Je teda potřeba jako do your research, ale ty informace jsou dostupné, pokud o ně máte zájem. Takže tohle mi třeba přijde zajímavé, že je tam ta ambivalence toho, jak moc je to teda vlastně skryté. A to, co je, si myslím, hodně důležité u nich, a když se potom dostaneme k té funkci, tak je, že téměř vždy je v jejich středu nějaký velmi jasně daný viník událostí, nějaká hodně jednoznačná příčina toho, proč se věci dějí a jak můžeme ty věci vysvětlit. To je třeba velmi typické pro antisemitské konspirační teorie, které úplně konkrétně můžou ukázat na to, prostě kdyby neexistovali Židé, neexistují na světě vlastně žádná nespravedlnost. A z toho i vyplývá, že když odstraníme tu příčinu, tak nastane utopie. Trošku přeháním samozřejmě. Tak to je z hlediska toho obsahu. A když bychom se na to podívali z hlediska té funkce, a nebo proč jim teda vlastně věříme. A já teď tady říkám, to bych možná taky měla uvést, že já jakoby říkám, věříme. Předpokládám, že asi my, co tady sedíme v téhle místnosti, tak možná ne. Možná ne těm, o kterých já tady mluvím, ale trošku taková jakoby odbočka. Ze všech těch výzkumů, které máme dostupné, se ukazuje, že opravdu nikdo z nás vůči tomu není imunní. Možná právě tady z těch bodů, které teď proberu, že třeba není zdaleka až tak velká jakoby korelace mezi mírou vzdělání a mírou kritického myšlení a vírou v konspirační teorie. Je tam nějaká, ale není rozhodně jakoby tak výrazná, jak bychom si možná všichni přáli. A je pravděpodobné, že každý z nás minimálně jednou, párkrát během života prostě uvěří nějaké blbosti, nejde se tomu vyhnout. Tak proto tady mluvím, jako že věříme jako my, co by lidé. Proč to teda je? A tady bych možná taky jenom chtěla upozornit, že máme na to docela jako velké množství výzkumů, třeba i psychologických experimentů nebo nějakých psychometrických výzkumů, ale to samozřejmě není úplně můj obor, takže spíš tady nějak jako abstrahuju z té literatury. Ale ten první bod se tak nějak nabízí vlastně i z té definice, protože konspirační teorie vždycky nabízejí nějaké jednoduché vysvětlení složitých věcí. Ta pandemie si myslím, že je toho úplně skvělým příkladem. Kdybychom se vrátili k té Veronice, tak pro někoho, kdo vlastně má třeba jako vzdělání s maturitou a pak má nějakou jako vyšší odbornou školu třeba v marketingu, tak samozřejmě pro něj není možné jakoby číst vědecké studie jako z virologie a z imunologie. Není to možné ani pro mě, přestože mám doktorát, ale z úplně jiného oboru a já sama jsem v tom byla ztracená. Takže ta pandemie vlastně jako v tomhle znamenala tu výzvu jako orientovat se v něčem, co je opravdu mimo naše chápání a velmi složité, tak tu výzvu znamenala pro jako 99% z nás, možná ještě víc, nevím, kolik procento lidí má ten doktorát z imunologie a virologie.
A ty konspirační teorie vlastně začaly nabízet jako velmi jednoduché vysvětlení něčeho, co v realitě bylo absolutně neuchopitelné a velmi složité. Skrz to, že nabízejí to vysvětlení, tak oni taky dodávají tomu, kdo jim uvěří, pocit kontroly jednak nad těmi světovými událostmi, protože většinou v rámci toho nabízejí velmi jasně určují tu vaši roli v tom, vy jste na straně toho dobra a zároveň i nad vlastním životem, kdy vy se přestanete teda cítit jako oběť, která se nějak zmítá v těch dějinách. Skrz to, a tohle je docela zajímavě zmapované třeba právě v různých těch psychologických experimentech a přišlo mi to zajímavé i v tom mém vlastním výzkumu, oni dodávají i pocit výlučnosti, protože vám dodávají ten pocit, že vy jste teda prohlédli nějakou tu pravdu, kterou není jednoduché prohlédnout. Museli jste si udělat ten svůj vlastní výzkum, museli jste to nějak jako věnovat tomu ten čas, věnovat tomu svoje nějaké intelektuální kapacity a teď za to máte nějakou odměnu. A spousta lidí tohle nezvládlo. A to mě třeba přišlo hodně zajímavé opravdu i v tom českém prostředí, kdy ve chvíli, kdy někdo jako došel tady k tomu pocitu, že se opravdu jako předsvakl do toho konspiračního myšlení, tak se velmi rychle začal vymezovat vůči těm lidem, kteří to třeba zpochybňovali. Na tom Instagramu to bylo jakoby velmi zajímavé, protože tam jako docházelo opravdu jako k různým konfliktům a bylo to velmi matoucí třeba pro některé ty sledující a tak podobně. Což s tím souvisí, tady s tím pocitem výlučnosti, že ty konspirační teorie samozřejmě taky mají nějakou jakoby společenskou funkci a pro spoustu lidí je to nějaký úvod do nějaké komunity lidí, která se teda cítí výlučná, cítí se oddělená od toho zbytku společnosti, takže vy se ocitnete takzvaně mezi svými v nějakém jakoby bezpečném prostoru. A pak je tady ten poslední bod, který mi přijde, že možná se mu zatím jakoby málo věnujeme, i když rozhodně už se o tom ta diskuze vede. Je, že, a zase ta pandemie je toho skvělým příkladem, protože většina těch konspiračních teorií prostě reagovala na to, že ono opravdu žádné to vysvětlení neexistovalo, to je jedna věc, nebo ne takové, aby bylo jako srozumitelné pro toho jednotlivého člověka. A neexistovala minimálně v českém prostředí, tak to ty lidé vnímali, neexistovala ani žádná autorita, která by dokázala do toho vstoupit a která by dokázala to srozumitelně vysvětlit, protože to v té době rozhodně třeba nebyl ministr zdravotnictví, u kterého jste si nemohli ani pamatovat, kdo to zrovna je, samozřejmě. A ty konspirační teorie, nejenom ty o tom covidu, sobě téměř vždy obsahují poukázání na nějaký jako velmi reálný, velmi aktuální problém, který velká skupina lidí řeší a který to řešení opravdu potřebuje. Takže mně přijde hodně užitečné se na ně vlastně taky dívat na nějakou jako formu společenské kritiky a dívat se, proč ty konspirační teorie mluví zrovna o tomhle, proč zrovna tohle vysvětlení těch světových událostí je pro lidi vlastně užitečné. Máme nějak teda vymezenou tu konspirační teorii, a víme, že většina konspiračních teorií, asi jestli vy jste se s nimi někde potkali, tak jste se s nimi pravděpodobně potkali někde na internetu, protože tam se dneska potkáváme s většinou informací. Já bych zase chtěla zdůraznit, že ty konspirační teorie opravdu jakoby nejsou vůbec nic nového. Mohla bych tady odkázat třeba na práci mých kolegů z naší výzkumné skupiny konspiritualita na Filozofické fakultě, kde jsou kolegové religionisti, kteří třeba velmi zajímavě mapují to, jaké konspirační teorie existovaly ve středověku a mimo jiné na tom zajímavé také to, že oni třeba poukazují na to, že ta struktura těch konspiračních teorií, které byly populární ve středověku, není zas až tak odlišná třeba od těch konspiračních teorií. Dneska doporučovala bych určitě třeba práci kolegy Jana Kozáka, religionisty, který docela taky často vystupuje v médiích a který moc hezky mluví třeba o tom, že ty konspirační teorie vlastně mohou fungovat jako nějaká mytologie, takže mají nějakou strukturu, nějakou funkci a tak podobně. Nebo třeba etnolog Petr Janeček, kterého možná taky jste slyšeli jeho jméno, ten zase mluví o tom, protože on se zaměřuje na lidovou slovesnost a na ty takzvané jako městské legendy, fámy a upozorňuje na to, že ty konspirační teorie velmi často jakoby plní podobnou funkci, jako třeba právě mýty, legendy, různé pověry a tak podobně. Tak to je jenom jakoby úvod do toho, že my máme tendenci teď o těch konspiracích mluvit jako o něčem, co je vlastní tomu internetu, ale ty konspirace, jak jsem říkala, tady byly už dávno předtím. Nicméně víme, že se s nimi něco děje na tom internetu. I v té akademické literatuře a myslím, že i v té veřejné diskuzi se tak nějak jakoby pracuje s tím předpokladem, že internet umožnil nějaké bezprecedentní šíření těch konspiračních teorií a že jich kvůli internetu vlastně máme víc a že možná teda existuje teď kvůli tomu internetu víc lidí,
kteří jim věří. Zároveň ze všeho, co jsem o tom byla schopná načíst, tak tohle tvrzení není úplně ten, nebo tenhle předpoklad není zatím nějak jakoby potvrzený. Já nechci říct, že to tak není, spíš proto v tuhle chvíli nemáme úplně jakoby dostatek empirických důkazů. Ale myslím, že zase ten COVID je prostě jakoby dobrým příkladem toho, protože my jsme sledovali v online prostoru hrozně moc konspiračních teorií o COVIDu, ale ta otázka, jestli je to kvůli tomu, že jsou lidé online, nebo jestli je to kvůli tomu, že žijeme prostě v době, kdy jedna nějaká velká politická krize následuje druhou. A tohle se právě nedá úplně změřit. My nedokážeme úplně jako dobře empiricky změřit, jako kolik lidí tomu podlehlo, z jakého důvodu. Tak to jenom bych vlastně tak jako na úvod chtěla možná trochu jako vyvrátit nebo upozornit na to, že tenhle jako často sdílený předpoklad vlastně není tak úplně jednoznačný. Zároveň máme spoustu autorů, některé tady cituju, hlavně mediálních teoretiků, kteří upozorňují na to, že některé prvky té internetové komunikace si opravdu s tím takzvaným konspiračním myšlením a s těmi konspiračními narrativy velmi dobře rozumí. Já bych teda možná zkusila nějak stručně vysvětlit, které ty prvky to jsou. A teď si uvědomuji, že pro ty z vás, kteří se třeba nepohybujete na těch sociálních sítích, tak tohle možná už nebude úplně jako srozumitelné. Nicméně mi přišlo zajímavé to sem zařadit, protože si myslím, že opravdu ta internetová komunikace, ta takzvaná internetová kultura má některá svá specifika, která opravdu můžou těm konspiračním teoriím, já nechci říct přispívat, ale nějak jako zajímavě s nimi pracovat, nějak zajímavě je proměňovat a dělat je třeba pro nás přitažlivější. První je nějaký typ estetiky a vizuality, se kterými pracujeme v online komunikaci. To je takzvaná kultura memů. Asi všichni už jste se někdy potkali s nějakým internetovým memem. Nevím, jestli je tu někdo. Nicméně, tak řeknu. Na těch memech je třeba zajímavé, protože to jsou vlastně jako většinou fotka s textem a ty memy fungují tak, že oni jako odkazují na něco a že vy třeba musíte vědět, odkud ta fotka pochází, že je třeba z nějakého filmu a o čem je ten film, aby vám dávalo smysl, proč je na té fotce právě tady ten text. Takže je tam vlastně nějaký jako velmi složitý systém jako odkazování toho obsahu, systém nějakých referencí. Je na to spousta jako zajímavých mediálních teorií, ale myslím, že úplně asi kvůli tomu tady dnes nejsme. Ale proč to říkám? Protože třeba u konspiračních hnutí typu QAnon tohle bylo naprosto zásadní. Já jsem sem dala ty dva velmi známé memy, které úplně původně se byly velmi populární právě na těch platformách jako 8chan, 8kun, což jsou velmi okrajová místa internetu, řekněme. Je to takzvaný voják a Pepe the Frog, což jsou prostě dvě postavičky, kde zase, když jste o tom nikdy neslyšeli, tak vám to nebude dávat vůbec žádný smysl. Ale jsou internetové komunity, pro které to je jakoby úplně jasný symbol, se kterým se dá pracovat. A tady mi to právě přijde zajímavé, protože to je přesně ten typ jakoby toho myšlení, jako když víš, tak víš a dokážeš s tím dál pracovat a dokážeš třeba na to nabalit nějaký jakoby další obsah. Mimo, to je taková trochu odbočka, ale tohle je třeba hrozně zajímavé u velmi specifické takové skupiny konspiračních teorií, které se týkají celebrit. Je jich spoustu, některé z nich jsou hrozně zábavné, některé z nich jsou hrozně zajímavé, ale třeba jedna moje americká kolegyně se právě věnuje výzkumu těch konspiračních teorií ohledně celebrit a přijde mi zajímavé jako nějak rozebírat právě proto, že oni ukazují na to, jak se tam dá pracovat se vším tím typem toho internetového obsahu a jak se dá jako rozebrat úplně jako na písmenka text každé písničky a každá fotka na Instagramu a to, jestli někdo použil 5 emotikonů nebo 6 emotikonů. A asi bych tady mohla dávat nějaké jakoby příklady, ale tak můžem si to nechat nakonec. A ta druhá věc, možná pro mě asi jakoby nejdůležitější, nejzajímavější a zároveň si myslím i teď jako docela oblíbený koncept v tom akademickém výzkumu konspiračních teorií je ten koncept té takzvané online participativní kultury. Ta participativní kultura se, já tady cituju toho Van Dyka, ale to je jako docela starý koncept, se kterým se pracuje už dlouho. Nicméně ta participativní kultura se vlastně staví do protikladu k té takzvané konzumní kultuře, kdy v té konzumní kultuře my jsme vlastně jenom jakoby příjemcem třeba nějakých těch kulturních artefaktů, filmů, písniček,
čehokoliv, kdežto v té participativní kultuře, a to právě umožňují ty sociální sítě, my se můžeme aktivně zapojovat do jejich vytváření. My můžeme na té kultuře participovat. Tady ten koncept té participativní kultury se hodně používal v těch takzvaných fandom studies, takže lidé, kteří se zabývali fenoménem fanouškovství, toho, jak se třeba vytváří komunity okolo seriálů typu Star Trek a tak podobně. Já tady cituju nějaké ty zase akademické koncepty, které mi připadají zajímavé, konkrétně Zeng Schaeffer třeba mluví právě o tom participatory sense making, jakože se společně podílíme na tom, že dodáváme těm věcem nějaký smysl. A třeba konkrétně u toho hnutí QAnon existuje jako velká spousta zajímavých výzkumů, které se na to dívají právě takhle a které říkají, není užitečné se na to dívat vlastně trochu jako na počítačovou hru, jako na nějaký interaktivní typ obsahu, kde my se prostě přihlásíme k počítači a můžeme si tam hledat Q-drops a můžeme je skládat dohromady a můžeme si dělat ten svůj vlastní výzkum a přispívat vlastně nějak jako k tomu společnému výslednému produktu. Já jsem sem ještě na ilustraci dala tady svůj oblíbený screenshot, o kterém jsem hodně ráda, že jsem si ho uložila v tom roce 2020, protože pro mě jako ilustruje spoustu těch věcí, o kterých tady teď mluvím. Elona Muska asi všichni znáte, kdy on prostě úplně z ničeho nic na svůj Twitter napsal tady tu větičku Take the Red Pill, což je na jednu stranu jakoby odkaz na teda film Matrix, který jste asi pravděpodobně viděli, kde to, že si vezmete tu červenou pilulku a ne tu modrou, znamená, že se vydáváte tou cestou pravdy. Zároveň v americkém konspiračním hnutí a obecně teda v americkém alt-right hnutí je tohle jako velmi populární, vlastně taky jako hashtag, hláška Take the Red Pill, znamená, jakoby přidej se na tu naší stranu. A mně přijde zajímavé, že tady máme přesně jako tu silnou nějakou osobnost toho digitálního opinion leadera, který má okolo sebe tu velmi silnou komunitu, který vezme něco, co vypadá, že je to vlastně jakoby úplně náhodná věta, ale vlastně pro spoustu lidí je to jako velmi komplexní, složitý symbol, který odkazuje ke spoustě dalších věcí. Takže jenom tak jako na ilustraci. Zrovna u toho Elona Muska si myslím, že to bylo spíš nějaké jako hnutí mysli, ale tohle třeba mimo jiné taky docela často dělal Donald Trump. Ne úplně takhle jakoby otevřeně, ale ta jeho internetová komunikace taky k tomuhle občas směřovala a samozřejmě třeba pro ty příznivce toho hnutí QAnon to bylo jako obrovský bohatý materiál, se kterým oni potom mohli nějak dál pracovat. Tak já už tohle možná nějak vezmu trochu rychleji. Nicméně, když bych to jakoby shrnula, ještě je tam jeden jakoby zajímavý princip, kdy teda my víme, že funguje tam ta vizualita, funguje tam ta participativnost. A pak tam ještě do toho nějakým podle mě hodně zajímavým způsobem, který já rozhodně jsem pozorovala i v tom českém prostředí, vstupuje vůbec to, jak fungují ty platformy samotné, to nějaký jako ten ekosystém toho, jak se ten obsah na nich šíří, to, jak jsou třeba různě regulované. Ono docela často v podstatě skoro ve všech případech vždycky dojde k tomu, že z těch takzvaných mainstreamových platform, jako je třeba právě Twitter, Facebook, ty, které všichni známe, používáme, tak ve chvíli, kdy nějaká ta konspirační teorie se stane natolik důležitou, že ji třeba vláda toho daného státu vyhodnotí jako společensky nebezpečnou, co se velmi brzy stalo i třeba s těmi konspiračními teoriemi ohledně covidu, tak se to nějakým způsobem začne mazat ten obsah a ta platforma ho začne jakoby potírat. To, k čemu to vede, je, že se ten obsah přesouvá do těch takzvaných, mně se líbí ten koncept těch takzvaných temných platform, dark platforms, kde, ale to, k čemu to vede a to, proč mi to přijde jakoby zajímavé, je, že ono to v těch lidech zase velmi často může podpořit ten dojem té skryté pravdy a to, že oni teda nechtějí, aby my jsme to věděli. Já zároveň, tohle je taková jakoby moje typologie, kterou jsem si tak udělala i to, co jsem vlastně sledovala na tom českém internetu, ale myslím si, že se to dá nějak uplatnit, kdy teda většinou ten konspirační obsah vznikne na nějakém úplně jako obskurním místě internetu, kam většina z nás prostě nikdy nezavítá, protože ty místa jsou, není úplně jednoduché se do nich dostat, musíte hodně znát ten jejich komunikační jazyk a tak podobně. Jsou to většinou úplně jako nemoderované platformy, kde nefunguje vůbec žádná regulace toho obsahu, takže je na nich spousta jako radikálně pravicového obsahu, spousta antisemitského, rasistického obsahu třeba. Pak tady z těch jako velmi obskurních míst, kde většina lidí se nikdy neocitne,
se přesunou ne přímo do toho mainstreamu, ale do nějakých takových těch trochu jakoby polouzavřených komunit. Myslím si, že třeba na tom českém internetu někdy tady tu funkci právě plnili ti influenceri na tom Instagramu, což není úplně jako, tam není jako většina veřejnosti, není to úplně, ale je to nějaká zájmová komunita, která už je nějak jakoby lépe dostupná. Myslím si, že třeba sociální sítě Reddit v tomhle docela dobře funguje, protože to není úplně ta mainstreamová platforma, ale jako vy si velmi snadno tam můžete vyhledávat třeba informace. Tady z těch prostor, z těch, jako bych řekla, zájmových komunit, se to dostane na ty mainstreamové platformy, takže je to všude na Facebooku, je to všude na Twitteru, pak o tom většinou začnou psát novináři, protože si všimnou toho, že je to na tom Facebooku a prostě to ovládne nějakým způsobem ten komunikační prostor. Ty platformy přistoupí k tomu, že to začnou regulovat, že třeba začnou nějakým způsobem zneviditelňovat ten obsah, který používá ty hashtagy, takže ten obsah on úplně nevymizí, protože ti uživatelé se s tím naučí nějak pracovat, ale není zdaleka tak viditelný na té platformě. A v tu chvíli on se přesune právě tady na nějaké jakoby ty dark platforms. V českém prostředí mi přijde, že v tuhle chvíli plní tady tu funkci platforma Telegram. V tom americkém prostředí si myslím, že by to bylo trochu jinak. Zároveň u toho Telegramu si myslím, že je to... To je obecně pro mě hrozně zajímavá platforma, protože třeba co se týče jakoby současných konspiračních teorií ohledně konfliktu na Ukrajině, tak na tom Telegramu jich je spoustu, ale zároveň tam funguje i spousta třeba ukrajinských novinářů a obsahu v ukrajinštině, takže to není úplně tak jako jednoznačné. Nicméně v českém konspiračním prostředí rozhodně ten Telegram plní tu funkci tady té temné platformy, protože třeba významní čeští konspirátoři typu Lubomíra Volného, kteří vlastně byli takzvaně deplatformováni ze všech těch jako mainstreamových prostor, tak skončili právě na tom Telegramu. A to, proč mi to přijde zajímavé, je, že to vede právě k tomu, že vy teda jako ten příznivce těch konspiračních teorií, který si chce jenom zjišťovat informace a jenom je nějakým způsobem dohledávat, tak vlastně skončíte tady na nějakém tom jako temném místě, kde to ve vás utvrdí ten pocit, oni nechtějí, abych já věděl tu pravdu a já se tady musím dostat až do téhle úplně jakoby okrajové komunity a tady si to můžeme říct mezi sebou a tady nás nebude nikdo prostě za to jako zakazovat a tak podobně. Takže paradoxně to, že se třeba snažíme to nějak řešit, to, že se snažíme to regulovat, tak to vede k tomu, že to neovládá ten mediální prostor, ale u těch lidí, kteří už tomu uvěřili, tak to vlastně může vést k tomu, že se v tom podstatě utvrdí. A taky to vede k tomu, že oni si jako potom najdou úplně to svoje místo na tom internetu, do kterého už většina z nás jako nechodí a kde se vlastně ty konspirační teorie a ty dezinformace šíří potom úplně volně, protože už nejsou vůbec na očích. A možná jako příklad na závěr si myslím, že tohle se třeba trochu stalo tomu hnutí QAnon a že pak bylo zajímavé sledovat ten závěr útok na americký kapitol, teda v 6. ledna 2022, pardon, už mi ty roky nějak splývají, kdy vlastně se jako přesně tady tím cyklem celým to prošlo, ty lidé se jakoby ocitli mimo ten mainstream a najednou to vyhřezlo úplně mimo ten internet do toho offline světa a spousta lidí byla překvapená, kde se to tam vlastně vzalo, tak proto mi to přijde podstatné. Tak a já se teda nějak zkusím to jako zaobalit, přiblížit se k závěru. A chtěla bych tady mluvit o jednom fenoménu té takzvané konspirituality. Pojďme to vzít zase přes tu Veroniku. Já už jsem říkala, co tak jako jí baví a zajímá, nicméně tohle jsou nějaké její další zájmy. Veronika hodně cvičí jogu, nejí maso. Zajímá se hodně o nějaký jako seberozvoj a wellness. To souvisí i třeba s tím, že se zajímá právě o tu přírodní kosmetiku, takže se zajímá o to takové to, co si dáváte na tělo, co si dáváte do těla a tak podobně. Není to toxické. A baví karty a astrologie, ale popravdě to teda nebere úplně jakoby vážně, spíše to pro ní tak jako sem tam něco zábava, nějaké krystaly má doma a tak podobně, ale není to pro ní úplně jako, je to spíš právě taková jako lifestyleová věc, bych řekla, hezky to vypadá na tom Instagramu. Nicméně, skrz tady ty svoje zájmy, to znamená, že ona třeba na tom Instagramu sleduje sleduje docela hodně lidí, kteří právě cvičí jogu a kteří se zajímají tady o ty témata. A právě na profilu svého oblíbeného yoga učitele ona poprvé narazí tady na tu informaci, že s tím očkováním to teda asi není úplně tak jednoduché. A ono už jí to v tu chvíli začne zapadat do toho, o co se zajímá,
protože teda tak já tady řeším, jestli náhodou nějaký krém, který používám, není testovaný na zvířatech a najednou si vlastně dám do toho těla nějakou jakoby úplně cizí látku, která vůbec není prozkoumaná, co když to není bezpečný a tak podobně. A to jí vlastně zase jakoby dovede k tomu, tohle není v pořádku, zdá se mi, oni teda chtějí, aby jsme se naočkovali, ale zdá se mi, že tady něco jakoby nesedí, že oni nám něco neříkají. Tohle jsou zase reálné příklady, dvě webové stránky, které tady v tom kontextu Veronika začala používat, začala na ně jako odkazovat na tom svém Instagramu. Jedna je ta americká stránka GreenMedInfo, jejímž zakladatelem je právě ten Sayer, o kterém už jsem mluvila. Druhá je česká stránka, a teď si nepamatuju, jestli je to Otevři svou duši nebo Otevři svou mysl? Mysl. Oni jsou, ale oni mají i ten projekt Otevři svou duši, to jsou jako provázané weby. A teď si přesně nepamatuju, ze kterého tady ten screenshot pochází. Takže skrz vlastně tady tu diskuzi o tom, jako, jak být zdravá, jak se o sebe starat, se dostane tady k těm informačním zdrojům. Tak, já bych ještě, než vysvětlím, co je to ta konspiritualita, tak bych chtěla ještě uvést, protože když mluvíme o spiritualitě, tak to je jako hodně široký pojem a myslím, že kolegové religionisti by asi nebyli spokojení ani tady s tím slidem mým jednoduchým vysvětlujícím. Nicméně, když se bavíme teda o té spiritualitě, která je zajímavá třeba pro Veroniku a která se přesně projevuje tím, že jako máte někde doma ten krystal a občas si necháte vyložit ty karty a tak, tak mluvíme o nějakém typu spirituality, který je inspirovaný tou takzvanou New Age spiritualitou. Docela často se teď proto používá ten zajímavý pojem wellness spiritualita, který mi přijde, že tak jako vystihuje vlastně o čem to celé je. Co je na tom zajímavé, je, že jak wellness kultura, tak hnutí New Age mají vlastně kořeny původně v 60. letech v kontrakulturním hnutí v USA, které se teda vymezovalo původně vůči válce ve Vietnamu. Je tam jakoby, a to, co je na tom důležité, je, že oni se teda, i to původní New Age hnutí mělo v sobě už ten antisystémový prvek, kdy se jakoby vymezujeme vůči těm institucím, mimo jiné se vymezovali taky třeba vůči církvím jako nějaké institucionalizované, spiritualitě a jejím cílem bylo jako vlastně obejít ty instituce a vrátit se zpátky k tomu, co je důležité. Pro mě je v tomhle jako zajímavé a důležité, že i vlastně ty původní inspirační zdroje té dnešní wellness spirituality v tom obsahují opravdu jakoby ten antisystémový prvek a to vymezování se vůči tomu mainstreamu. Zároveň ta dnešní spiritualita, jako online spiritualita, tak jak ji sledujeme na těch sociálních sítích, tak je jako hodně eklektická. Inspiruje se jednak hnutím New Age, které samo o sobě bylo eklektické, ale jako odkazuje se na hinduismus, buddhismus, odkazuje se na šamanské praktiky. Jako z těch příkladů, které já mám, tak to opravdu může být jako, že jeden týden mluvíte o tom, jak funguje takzvaný anti-aging a co musíte jíst, abyste nestárli, což mi přijde hodně jako západní diskuze. A druhý týden budete mluvit o prostě ayahuaskovém rituálu. Takže je to jako, ta inspirace je opravdu hodně, je to takový jakoby amalgám všech možných věcí. A dva američtí sociologové, Charlotte Ward a David Voss, si teda už v roce 2011, před 12 lety, dávno před pandemií, všimli, že právě v online prostředí se tady ten typ té jako New Age inspirované spirituální tradice a konspiračního obsahu docela často potkávají na jednom místě. Já myslím, že když jsme tady už prošli ten covidový příběh, takže třeba ten Veroniky profil toho byl úplně jako krásnou ukázkou. Nicméně oni si vlastně začali všímat toho, že to, co se stalo Veronice během covidu, tak se děje lidem na internetu vlastně docela běžně. A to, že se ten konspirační spirituální obsah potká na jednom místě, není úplně náhoda. Oni upozorňují na to, že to není jenom o tom, že ten internet teda dokáže propojovat nějaké komunity lidí, které by se třeba nepotkaly v běžném životě, ale zdůrazňují několik prvků, které vlastně, jak tady ten typ téhle spirituality, tak to konspirační myšlení mají společné. Mluví o tom, že jednak jde o to takzvané holistické vidění světa, kdy, když to hodně zjednoduším, kdy vždycky vysvětlujete pozici člověka vztaženou skrze nějaký celek a i ty individuální jevy, události, které se vám dějí, tak jsou vždycky jakoby vztažené k tomu celku. Může to být nějaký jakoby osud, nebo to může být právě jako machinice nějakých elit. To, co je taky důležité, to, co já jsem třeba možná viděla zase v tom svém výzkumu úplně jakoby nejvýrazněji, je ta něco, co bychom mohli nazvat jako tu mytologii toho prozření, která vede právě k tomu pocitu výlučnosti, o kterém už jsme mluvili, kdy jak ve většině těch spirituálních tradic, tak ve většině těch konspiračních teorií vy vlastně dospějete k nějakému okamžiku, kdy nahlédnete něco,
co té většině okolo vás není dostupné a kdy se vlastně dostanete, buď se dostanete na vyšší úroveň vědomí, nebo se teda dostanete, jako prohlédnete, jak fungují světové elity, ale je tam vždycky ten okamžik toho prozření, je v tom prostě obsažený. Zároveň obě dvě tady ty tradice mají velký důraz na to kritické myšlení, sebevzdělávání, na to, že nesmíte vlastně přijímat ty informace tak, jak jsou vám předkládané, protože, jak praví ta Bergmanova definice, nic není, jak se zdá. A to, co mají taky společné, je, že jsou to hodně, na jednu stranu velmi individualizované záležitosti, které kladou důraz na to, že vy jste za sebe zodpovědný, vy se musíte vzdělávat a tak podobně, ale většinou jsou praktikovány nějak komunitně a ty komunity, ve kterých se ty věci praktikují, jsou pro ty lidi hodně důležité a ten internet právě samozřejmě umožňuje ty komunity vytvářet třeba i napříč kontinenty. A já jsem si... Teď se to pokusím nějak jako propojit celé a ilustrovat na závěr. Kdybychom se jako vrátili k tomu, jak se tady ten fenomén té konspirituality projevil právě třeba na českém Instagramu, na českém internetu obecně během té pandemie, tak já už jsem to říkala, že jsme tady vlastně měli nějakou počáteční opatrnost, nějaký jako startovní bod, kdy fungujeme v rámci toho mainstreamu. Pak ale přišly ty restrikce, přišly ty opatření vlády, které se začaly vysvětlovat jako, že je to nějaké budování nové totality, že je to prostě ten narrativ, ten konspirační narrativ o tom, že nás tady ty elity chtějí ovládat. A pak se k tomu přidalo v té poslední fázi právě ještě ten spirituální prvek, který tam hodně, v té první fázi máte tu Soňu Pekovou a v té druhé fázi přesně máte toho Jaroslava Duška, kterého asi všichni známe, takže si umíme jakoby představit ten typ toho obsahu. A v té poslední fázi duškovské, řekněme, se k tomu právě přidá zpochybňování vůbec jakéhokoliv expertního diskurzu, nejenom toho mediálního, nejenom toho politického, ale i třeba vědeckého diskurzu. Klíčové slovo přirozená imunita, které se diskutovalo úplně jakoby ze všech stran, kdy prostě to přesně bylo jako, že ta přirozená imunita je ta jako věc, která vychází z vás, která vychází z vyladění energií, z vyladění vás na vaše prostředí. Nemusí to být zrovna ty tak jako spopularizované čakry, může to být jakoby cokoliv jiného. A skrz tady to se zároveň, jak jsem právě ukazovala třeba u toho hnutí Pastel QAnon, lidi jako Veronika zapojili do té mezinárodní komunity, která tady s tím konspirituálním obsahem pracuje. Tady ten mem je zase... Teď se vracím ke všemu, co jsem si tak jako během té pandemie ukládala, říkala jsem si, to je fascinující. Tak tohle je mem, který pochází právě z profilu partnera jedné české influencerky. Ten její partner je taky hodně aktivní na Instagramu, nicméně vystupuje hlavně teda v roli, jako já jsem partner tady té holky, ale mají nějaký biznis i jakoby spolu a prodávají různé věci a tak. A on právě dal do svých Instagram stories tady ten mem, kdy to vyloženě jakoby vztáhnul k tomu, nesmíte přece nechat naočkovat svoje děti. Ona to potom taky přesdílala, ona má ještě jakoby mnohem větší publikum. Takže pro mě třeba tady ten jako obrázek je absolutním jako dokonáním tady té konspirituální cesty, abych to tak řekla. Ještě příklad, o kterém už nemusím mluvit, Helena Houdová, nevím, jestli ji znáte. Já bych o tom mohla mluvit dlouho a tu můžu jmenovat, protože já jsem se několikrát pokoušela s ní spojit, ona se mnou samozřejmě nebaví, takže já jsem sice napsala potom celou jakoby případovou studii té její komunikace o covidu, nicméně jenom na základě toho, co ona jako veřejně napsala nebo řekla, takže necítím jakoby potřebu jí tady anonymizovat. Nicméně asi už to nebudu jakoby protahovat, ale přijde mi to další úplně jakoby parádní příklad přesně toho, o čem tady mluvím, kdy ona už před tou pandemií měla vlastně, se hodně zajímala o nějaký typ spirituality, v podstatě se tím živila, nabízela různé ty kurzy. Během toho covidu právě už vlastně jako během toho roku 2020 začala mluvit o tom, jako úplně se mi to nezdá a měla ze začátku takový ten jakoby přístup, možná nás ta planeta trestá za to, jak se k ní chováme a tak podobně, ale pak to teda, a tohle je post, myslím z roku, myslím, že to se srpna, ne, tady koukám, červenec 2021, kdy pro mě to byl takový její jako coming out, kdy ona vyloženě jakoby přirovnala teda to očkování k těm žlutým hvězdám, udělala tam tady tu jakoby paralelu, přirovnala to k té nové totalitě, zároveň se tam odvolávala jako na to, že se teda proti tomu musíme mobilizovat, že si to nesmíme nechat líbit a do toho je tam ta krásná fotka s tím jako pohárem, která by možná zvenku mohla vypadat, že se teda jenom jako fotím na pláži, protože nějaká estetika. Tak jak říkám, o Heleně Houdové bych mohla mluvit dlouho, ale spíš tady nechávám zase jakoby příklad, protože pravděpodobně ji znáte a je to pro mě jakoby úplně vlastně jako par excellence příklad toho, o čem mluvím.
Tak a já bych teď se pokusila nějak jakoby odpovědět na závěr na tu otázku, proč se to teda podle mě děje. Já jsem potom vlastně v tom svém, při té analýze těch svých dat začala pracovat s takovým jako metaforou nebo konceptem, který říkám politizace domácího prostoru, která si myslím, že tady byla jakoby zásadní, protože ten Instagram je prostě nějaký prostor pro prezentaci každodennosti. A ty každodenní rozhodnutí typu, jako jestli půjdete nebo nebudete nakoupit a jestli si třeba vaši děti budou hrát s dětmi vaší kamarádky, tak najednou pro spoustu těch lidí se staly jako rozhodnutími, které si museli nějakým způsobem obhajovat a které vlastně nějakým způsobem už jakoby vedly k tomu, že se jako museli stávat součástí té politické diskuze, protože prostě jít s dětmi ven nebo jít do supermarketu nebylo jen tak. Důležitý mi tady přijde ten genderový rozměr celé té věci, protože 90% těch lidí, o kterých já tady mluvím, jsou ženy. Zároveň to nejsou jenom výlučně ženy, padlo tady jméno Jaroslava Duška, který ale podle mě je taková jakoby kategorie úplně sama o sobě, ale já to teď nemyslím vůbec nějak jako hodnotícím způsobem, jo? Ale opravdu si myslím, že on přišel do toho českého prostoru s něčím jako originálním, co tady nikdo jiný nedělá, takže ho nechci úplně zařazovat do nějaké kategorie. A určitě já třeba teď sleduju, že tady v tom jako konspirituálním prostoru přibývá mužů, přibývá třeba influencerů, kteří nabízí hledání vnitřního dítěte a správného mužství a obecně jako ten genderový esencialismus, důraz na ty genderové role je tam samozřejmě jakoby velmi, velmi výrazný. Nicméně pro mě ten genderový rozměr byl zajímavý v tom, že většina těch lidí, kteří teda nakonec šířili ty memy jako na tom předchozím tom, tak byly ženy. A docela často v těch rozhovorech se objevovalo i to, že je to kvůli tomu, že třeba o zdraví a o věcech jako očkování, tak to byl tradičně jako ženský prostor i třeba v rámci těch rodin. Oni hodně často zmiňovali, tak můj muž samozřejmě ani neví, kdy má jít k zubaři, tohle prostě v rámci té rodiny řeším já. Takže to zase byla nějaká věc, kde ty ženy už vlastně se cítily, že mají nějakou autoritu. Pak se do toho zapojuje to, že ten Instagram je přesně to, co jsem tady jakoby popsala, to byl ten jejich prostor, kde oni si komunikovali o těch svých takzvaně ženských tématech, takže on zvenku vypadal, že to není ten prostor pro tu politickou diskuzi a oni tam začali tu politickou diskuzi do něj vnášet. Je tady zajímavý ten koncept takzvaných třetích prostor, který se pro tady ten typ míst používá. A to zároveň vedlo k tomu, že tady ty třetí prostory zůstaly jako trošku ženskými prostory, trošku mimo ten mainstream. I vlastně třeba prošly tou cestou, kterou jsem předtím říkala, že chvíli v tom mainstreamu byly, pak to bylo nějak jako pozakazované, oni se vrátili do těch svých komunit. A vlastně to celé vedlo k tomu, že ty ženy se jakoby ocitly v situaci, kdy si vybudovali autoritu na něčem, kdy už jim u toho nikdo vlastně jakoby nemohlo odporovat, protože už to byla ta jako komunita, která se semkla okolo třeba té konspirační teorie, že ten covid je prostě nějaká orchestrovaná událost, která nás má vyhubit. Tohle, já jsem tady jenom potom chtěla vlastně se vrátit zpátky k tomu jakoby příkladu, jak to teda jakoby probíhalo, což už jsem jednou říkala, počáteční opatrnost, kdy pro ty ženy to přesně byla ta příležitost, teď se teda zapojím do té debaty, teď tohle je něco, o čem můžu mluvit. Pak se začalo mluvit o tom, že ty opatření a že to je teda všechno nějaký ten plán a v tu chvíli oni se teda začali nějak radikalizovat a politizovat a pak došlo k té poslední fázi, k nějakému zpochybňování toho expertního diskurzu a tak podobně. A pardon, teď mi tam chybí to poslední, to se omlouvám. Ale tam potom právě jakoby došlo k uzavření té komunity, k vytvoření toho třetího prostoru. A teď mám poslední tři slajdy, myslím, že tři, kdy se jako teda pokusím si nějak shrnout, jakoby, proč se to děje. První si myslím, že se na to můžeme dívat z hlediska toho, co jsem teď vlastně popsala, i nějaké jakoby osobní motivace, kdy ty ženy, influencerky si hledají nějaký způsob, jak komentovat politické události ve světě, který oni pro sebe vnímají jakoby nepřátelský. Dal jsem sem jednu citaci z rozhovoru. Myslím si, že jedno z těch vysvětlení je třeba i v tom, že spousta těch mainstreamových politických prostorů je, a na to máme spoustu dat, je velmi nepřátelská vůči ženám a třeba ženy političky jsou mnohem častěji vystaveny různým nenávistným útokům a tak podobně. Takže většina třeba těch influencerek měla tu zkušenost s tím, že se snažila komentovat po články na Seznamu, snažila se prostě někde do nějaké té normální diskuze zapojit, ale velmi rychle jim tam někdo jakoby řekl, že jsou teď, pardon za ten výraz, blbá ezomatka a že se prostě mají vrátit zpátky k těm dětem. Takže tohle je jeden z těch důvodů, proč si myslím, že ta konspiritualita pro ně byla lákavá, protože jim vlastně nabízela nějaký bezpečný prostor, kde se jim tohle nedělo.
A to je, tohle beru teda na rovině jako nějaké té osobní motivace. Do takhle nastaveného prostředí, a teď já tady ty tři důvody vlastně beru i jako nějaké tři další směry, kam se třeba můžeme jako vydat, co můžeme dál zkoumat. Do takhle nastaveného prostředí ale samozřejmě vstupují nějaké ty vnější vlivy, které konkrétně do toho konspirituálního prostředí vstupují skrz teda cílenou politickou propagandu. Jak už jsem říkala, v tom mém prostředí byl víc výrazný třeba ten západní vliv a různé ty jako anglickojazyčné weby, které se dají jako nějak, se pak dopátráte toho, že jsou třeba právě napojené na QAnon, ale je to nějaká jako komunita, která sídlí v USA. Třeba právě to hnutí Treadwives, o kterém nevím, jestli jste někdy slyšeli, ale to je v podstatě jakoby ženská odnož amerického ultrapravicového hnutí, které by se dalo taky mluvit dlouho, protože hrozně zajímavě pracuje právě se spiritualitou a a tak podobně. Zároveň, a nevím, jestli je to třeba nějak spojené teď jako se zvýšenou přítomností té ruské propagandy právě kvůli válce na Ukrajině, ale to, co já teď třeba sleduju už vlastně jako návazně na ten výzkum, hodně třeba na tom Telegramu a v různých těch komunitách, kde teda ty lidé skončili, tak teď tam ten ruský vliv začíná být docela jakoby významný. Já jsem sem dala zase jenom příklad a tohle není něco, co bych měla úplně jakoby prozkoumaného, ale nevím, jestli jste někdy slyšeli o Vladimírovi Megre a číst se to nedá opravdu, zkoušela jsem to. Nicméně to je jakoby série knížek, která jejich hlavní postavou je tady ta Anastázia. Ty knížky se jmenují, a teď já se nepamatuju ten český název, ale je to něco Ringing Cedars of Russia, je to něco jako... Ano, to je přesně ono. A je to vlastně, ta Anastázia je prostě nějaká někdo, entita spirituální, která se Vladimírovi zjevila někde na Sibiři. Teď to asi trochu jako dezinterpretuju, protože přiznám, že to fakt nedokázala dočíst. Ale to, co je na tom zajímavé, je, že vlastně v tom Rusku okolo toho vzniká jakoby celé hnutí lidí, kteří se jakoby stěhují na vesnice, tam se jakoby stavějí domy a tam vlastně žijí podle nějaké mytologie tady té knihy. A tohle je třeba něco, co je velmi jako napojené i na putinovskou propagandu, dají se tam vysledovat ty propojení. A zároveň já to třeba vnímám, že od začátku války na Ukrajině tohle v těch českých konspirituálních komunitách mezi těmi influencerkami začíná být jakoby velmi populární. Tak tím chci vlastně ilustrovat, že máme na jedné straně tu osobní rovinu, na druhou stranu do toho samozřejmě vstupují tady ty vnější vlivy. A pak je třetí, pardon, už závěrečný slide, kdy to já vnímám jako takovou třetí otázku, která z toho vlastně jakoby vyplývá a pro mě nejzajímavější. Tohle je něco, čemu já bych se vlastně chtěla dál věnovat v tom výzkumu. A myslím si, že je to celé hodně propojené i s tím, že prostě na tom internetu vzniká vlastně úplně nějaký jakoby nový typ autority. A teď já nechci použít to spojení jakoby expertní nebo politická autorita, jo? Protože to, co je na tom právě zajímavé, že ti influenceri jsou lidé, kteří staví tu svoji autoritu na tom osobním prožitém příběhu. Zase během toho covidu, já jsem v tom s váma, já taky trpím těmi restrikcemi a tak podobně. Většinou mají schopnost, já tady cituju zase dva britské sociology, kteří napsali celou stejnou knihu o tady tom fenoménu, která se jmenuje Lifestyle Gurus, je to výborně napsaný, srozumitelný a myslím, že to jako pojmenovává spoustu tady těch věcí, kdy oni právě upozorňují na to, že tady máme tuhle skupinu lidí, která zároveň tu osobní každodenní zkušenost skrz třeba ty vizuální prostředky, které máme na tom internetu, vypráví jako nějaký příběh, který je přitažlivý. A tady ten příběh právě následně přetaví v nějaký jako krok za krokem návod, podle kterého vy můžete taky žít. Takže to může být jako každodenní meditace, krystaly a hlavně se nenechat naočkovat. A mně to přijde vlastně hrozně zajímavé, protože tohle je opravdu něco jako podle mě dost nového, co nám ty sociální sítě přinesly, že tady existuje nějaká autorita, která vlastně se neodvolává ani na žádné instituce, ani na žádné expertní vědění, naopak se vůči tady tomu všemu jakoby vymezuje. Tu autoritu ti lidé staví právě na tom, že oni nejsou součástí toho systému a že na rozdíl od těch doktorů v těch bílých pláštích, oni mají ten každodenní prožitek, proto je tam ta autenticita, proto si s nimi můžeme být jakoby v té každodennosti nějak blízko. A to si myslím, že je fenomén, který vysvětluje popularitu té konspirituality a který tady určitě byl už před pandemií, ale ta pandemie ho zviditelnila a urychlila a jsem přesvědčená o tom, že je to fenomén, který tady s námi zůstane, takže i proto bych se vlastně na něj dál chtěla v tom výzkumu zaměřit. A poslední slide už je vlastně opravdu jenom shrnutí všeho, co jsem řekla, takže už to nemusím opakovat.
Nedávám sem ty odkazy na tu literaturu, jak říkám, kdyby to někoho jako zaujalo cokoliv z toho, tak mu to samozřejmě ráda pošlu a to je za mě všechno. Takže já moc děkuji za velmi zajímavou přednášku a teď teda se můžeme pustit do diskuze, takže prosím, kdo má nějakou otázku, tak ať se laskavě přihlásí a já za ním přijdu s mikrofonem, anebo pokud bude nějaká otázka v chatu, tak poprosím kolegy, aby mi dali vědět. Takže prosím, nějaká otázka, jeli? Ano? Děkuji za hezkou přednášku. Zajímalo by mě, do jaké míry ona ztráta autority, o kterých, které jste mluvila, třeba nemá určitou souvislost s historickými událostmi v minulosti, které třeba byly spojeny s náboženskými hnutími. A teď asi byste mi musel dát nějaký příklad, o jakých událostech třeba mluvíte. Třeba vznik protestantismu v Německu. Protože to také bylo spojeno, provázeno ztrátou dosavadní autority. Že? Jo. To je vlastně hrozně zajímavý podnět pro mě. Myslím si, že by to tak určitě být mohlo a že se určitě dá jakoby vysledovat historicky, že v dobách nějakých jako velkých jako převratů a krizí a nějakého velkého chaosu z toho většinou právě i třeba máme ty výzkumy, které ukazují, že vždycky je na to navázaný vzestup těch konspiračních teorií a vždycky z toho vzejdou jako nějaká skupina proroků nebo nějaká skupina tady těch gurus, kteří vlastně právě se jakoby vymezují vůči tomu všemu starému a chtějí jakoby budovat ten nový svět. A to je vlastně možná docela jakoby užitečný způsob, jak se na to dívat. Mně na tom přijde zajímavé, že ty lidi mají dneska k dispozici ten internet a že třeba ty sociální sítě jsou na tomhle jako založené, že tam je to právě o tom, že vy, když komunikujete s těmi lidmi a to, co ty influenceři dělají, tak oni právě zdůrazňují to, já jsem ten člověk jako vy, který má ten úplně stejný jakoby prožitek a tím pádem i vlastně jako ten systém je ta jako odosobněná věc, která nechápe tu vaši každodennost. Takže vlastně tady tu jejich jako to, co se zrodí třeba právě z nějaké té krize, tu jako potřebu mít ty proroky, tak je to ještě jakoby podpořené tím, jak funguje ta internetová komunikace. Mohu tomu ještě dodat jednu otázku, no, ale na druhé straně připadá mi, že dnešní svět se liší oproti tomu minulému, a to je můj dotaz, tím, že je neobyčejně komplikovaný. Tudíž připadá mi, že lidem je obtížného obsáhnout celé šíři a vybírají si něco, co může vytvořit určité schéma, že? A na tom je vlastně zajímavé i to, že jsou naladění na to, aby vnímali tu tradiční třeba očkování, že? Oproti dvěma, třem generacím nazpět, kde se to považovalo za výdobytek vědy, tohle oni považují za něco negativního. Co je příčinou takového vlastně negativního naladění takových lidí vůči tomu, co je kolem nás? No já si... Děkuju za odpověď. To je taky jakoby zajímavá otázka. Já totiž jako i z nějakého sociologického, antropologického, humanitního hlediska vlastně jsem vždycky jako trochu opatrná k těm prohlášením, že ta dnešní situace je nějaká úplně jako bezprecedentní a že ten svět nikdy nebyl tak složitý jako dnes. Protože já si myslím, že je úplně jako legitimní, že nám tak připadá, mně popravdě taky tak připadá, ale zároveň si myslím, že je velmi pravděpodobné, že možná třeba ten pocit toho prožívání světa, který zrodil právě protestantství, tak pro ty lidi byl velmi podobný, že taky měli pocit, že ten svět nikdy nebyl. Takže jako bych byla jako opatrná s těmi prohlášeními, že něco je nějaká jakoby úplně bezprecedentní situace, ve které jsme nikdy nebyli. ale já si třeba myslím, že to, co je na tom bezprecedentní, je právě jakoby ta globalizace a právě ten internet a ta propojenost těch věcí, že vy si třeba uvědomujete nejenom jakoby tu krizi, kterou vyřešíte tady, ale vy si uvědomujete krize v Austrálii a v Súdánu a časem možná na kolonizované Marsu. Tak to si myslím, že jakoby ta rychlost a ta propojenost je tam něco, co je jako nového a co nepochybně jakoby přispívá k tomu pocitu toho zahlcení. Nevím, jestli jsem vám úplně odpověděla.
Děkuji. Tady máme jednu otázku z chatu, takže prosím kolegu. Tak David Anthony Procházka se ptá, zmínila jste na konci význam subjektivně vnímané autenticity pro prožitek předávané informace. Existují výzkumy, kde je na místo autenticity proměnou autonomie? Děkuji. A stejný se pak ještě prosí o zaslání prezentace i se zdroji, tak jestli pak můžete s Vítkem se domluvit. Děkujeme. Určitě. Prezentaci se zdroji určitě ráda zašlu. A já si nejsem vědomá toho, protože zase s tím konceptem autonomie nejsem tak úplně jakoby dobře seznámená, kdežto o autenticitě jsme s kolegy napsali celou knihu, takže to nemůžu úplně jakoby dobře porovnávat. Protože třeba o významu té autenticity v té internetové komunikaci toho víme jakoby poměrně hodně. To prostě víme, že v tuhle chvíli je nějaký jakoby hodně důležitý fenomén. Ale zároveň si myslím, že ta autonomie by vlastně mohla být jakoby velmi užitečným konceptem. Já vím, že s ní pracují třeba některé jakoby psychologické výzkumy, které se věnují konspiračním teoriím. Tak a dál si jako úplně netroufnu do toho zabrušovat, protože fakt je to trošičku mimo mojí odbornost. Jo, ano, už běžím. To vrátím k té autenticitě, protože to je samozřejmě komodita, která v dnešní ano. době copy-paste a nástupu jako syntetických bytostí a umělé inteligence nabývá vlastně jako na ceně, že jo, to pomalu to, čeho se nebudeme moc dotknout, to pro nás nebude autentické. Uvědomují si ti jako gurové a influenceři, influencerky, že ta jejich autenticita je vlastně buď to odvozená, to znamená, že oni se vztahují k nějakým guru, viděli jsme tu Houdovou, že jo, která má nějaké jako symboly na sobě prostě a přejímá je jako něco, co je vlastně její autentické, ale ve skutečnosti to je nějaký jakoby kompilát toho New Age. A potom samozřejmě ta technologie, kterou používají, že jo, oni se stylizují, že jo, jako vytvářejí vlastně jako nějaký internetový sebeobraz, že uvědomují si, že vlastně nejsou autentičtí, ale že následují nějaké jako vzory. A je to pro ně tak. velké téma, ale ona ta autenticita se dá jakoby vnímat různým způsobem. Já třeba jsem pracovala s nějakým konceptem jakoby performované autenticity, kdy oni si jakoby uvědomují, že protože ta autenticita je zároveň nějaký ideál, že jo? My všichni chceme být jako autentičtí lidé. Nikdo z nás neřekne, já nejsem vůbec autentický člověk a jsem s tím úplně v pohodě. Nebo nepotkala jsem nikoho takového. Takže ta autenticita je i nějaký ideál a oni samozřejmě se snaží jako já tady opravdu prezentuju autenticky ten svůj život a ty své názory a nic jako neskrývám a tak. Ale zároveň si uvědomují, že to dělají jako na platformě, která je do něčeho už jako stylizuje, že jsou tam nějaká očekávání třeba ze strany těch lidí a tak. A ta míra, do jaké míry si to uvědomují, jak moc s tím pracují, je jako hrozně odlišná. Měla jsem třeba ve výzkumu jednu respondentku, která potom odešla z Instagramu úplně asi na rok a půl, protože právě měla pocit, že už jako neví, kde je ona sama a že jí ta technologie nějak vlastně tu autenticitu úplně jakoby sebrala. Ale to si myslím, že byl jakoby příklad takové jako hodně extrémně reflexivní osoby. Zajímavé je, že když se potom vrátila k té práci influencerky, tak teď působí víc na YouTube a říká, že to proto, že v tom videu právě může jakoby víc autentická než v té jedné stylizované fotce, takže ještě určitě i třeba to nastavení té platformy do toho nějak jakoby vstupuje. Ale jako ve všech těch rozhovorech se tohle jakoby vracelo a je jenom otázka, jako do jaké míry je ten člověk schopný to reflektovat, do jaké míry se o tom chce nějak bavit, do jaké míry s tím chce něco dělat, ale to prostředí toho internetu takové je, že ono prostě tyhle otázky jakoby vzbuzuje, si myslím, nutně v nás všech, takže není to tak, že by to pro ně jakoby vůbec nebyl problém. Ale nevím, jak to má Helena Houdová, protože ta se mnou nebaví. Mě to samozřejmě zajímá proto, protože to má velkou blízkost jako k nějakému vztahu toho člověka k pravdě, že jo? A tam to naráží vlastně na to, čemu jako věří, jo, mají nějakého neviditelného, QAnon je zajímavé v tom, že tam je jako nějaký ten prapůvodce, je vlastně neviditelný guru, že jo, který ho vlastně nikdo nezná a potom tam jsou ty delegovaní guru, ke kterým se ti lidé vztahují. Když ona ta otázka pravdy je obecně, teda pardon, že
určitě máme prostor dalším dotazům, jestli jsou, ale zrovna včera jsem se o tom bavila s jedním svým kolegou Josefem Šlerkou, který se taky věnuje výzkumu dezinformací a konspirací, a vlastně jsme si říkali, že ve chvíli, kdy si člověk jakkoliv do analytického rámce toho výzkumu zařadí to slovo pravda, tak se mu to strašně jako zkomplikuje. A že u těch konspiračních teorií řešit, jako, co to vlastně znamená ta pravda, je prostě jako hrozně složité. A zároveň mě přijde zajímavé, že třeba i teď jeden můj student dělal v rámci svého studentského projektu, ze kterého teď chce udělat bakalářskou práci, tak právě dělal rozhovory se sledujícími několika tady těch jakoby spirituálních influencerek a vyloženě jakoby mladých holek, které mají takový ten jako meditace a různé manifestace a takový ten jako každodenně, co tak jako můžu dělat ve svém životě pro svou spirituální praxi. A přišlo mi třeba hodně zajímavé, že ty z těch jeho rozhovorů se ukazuje, že ti sledující k tomu přistupují asi jako mnohem víc pragmaticky, než my bychom čekali. A že pro ně ta spiritualita je taková jako taky trochu komodita. A pro ně je to jako, no tak mě ta manifestace nefungovala, ale tak to nevadí, tak on to možná blbě řek. Tak možná ho přestanu sledovat, začnu sledovat někoho jiného, ale vlastně to není úplně nějaký jako, oni se k tomu vlastně nějak jako úplně nevztahujou k tomu a zároveň všichni říkají, no ale to je jakoby jedno, protože já sleduju ty lidi, ale já si to stejně udělám podle sebe a stejně jako já si z toho sestavím tu meditaci, která třeba jakoby funguje mně. No, si myslím, že je tam hodně do toho vstupuje, že to fakt hodně jako i, že jo, často je to velký biznis, je to hodně jako individualizovaný, komodifikovaný, no. Děkuju. Další otázka? Já bych měl možná trošku takovou polemickou otázku k tomu obsahu konspiračních teorií. Mm-hmm. Se tam měla napsáno, že se jedná o jednoduchá vysvětlení. Mně se to moc nelíbí, protože mně přijde jako třeba u těch migrantů, že je jednodušší vysvětlení, že se jdou za lepším, nebo že utíkají před válkou, než že to organizuje třeba vláda z nějakých temných důvodů. Jo? Takže ta jednoduchost bych tam právě úplně jako... Tak jsem se chtěl zeptat, jestli spíš nebylo myšlený jednoduchá řešení, jestli by tam nemělo být, protože to mně přijde asi možná trošku příhodnější, ale... Děkuji. Ne, já děkuju moc za tuhle poznámku, protože máte pravdu, že to možná není úplně jakoby dobrá formulace, že jsou to jednoduchá vysvětlení, protože některé ty konspirační teorie jsou úplně extrémně komplikované samozřejmě. Ale oni jsou jednoduché v tom, co jakoby nabízí. U té migrace je to podle mě hodně jakoby zajímavé, že tam právě spousta třeba těch konspiračních teorií navázaných na migraci, a na to jsme přímo dělali jakoby výzkum v roce 2016, kdy ten český mediální prostor toho byl jakoby plný, tak to byly jako disertace. To bylo prostě jako neuvěřitelně komplikované vysvětlení toho, že je někde válka, takže odsaď utíkají lidi, tak na to bylo jakoby navázané úplně jako celá zase právě jakoby mytologie. Takže v tomhle máte určitě pravdu, ale já si myslím, že ta jednoduchost je v tom, že oni těm lidem spíš jakoby poskytujou možná spíš to jednoduché řešení jakoby ve smyslu toho, protože když si řekneme, je někde válka, utíkají lidé, jdou za lepším životem, nebo utíkají, protože jsou chudí, nebo něco, prostě je to jako nějaký komplexní problém, kdy lidé mají různé důvody, jako se stěhovat do jiných zemí, tak z toho vyplývá. Takže my teď musíme řešit, jako, který mají dobrý důvod, který mají důvod, který nás třeba nezajímá, jak se postavíme k těm důvodům, jak nastavíme legislativní opatření, které teda povedou k tomu, že pomůžeme těm, kterým chceme pomoct, a nepomůžeme těm, kterým nechceme pomoct. A vlastně z toho vyplývá jako velmi složitá diskuze. Kdežto, když si řekneme strašně složitým jako mentálním pochodem, dojdeme k tomu, že je to jako organizovaná invaze, za kterou stojí George Soros a Islámský stát třeba, tak ale stačí vypnout Soroše a Islámský stát. tak vlastně se jako od tady té složité diskuze se vyhneme. No. Takže děkuju za poznámku. Takže teďka tady, prosím. Ještě jednou děkuju za otázku. S tím souvisí vlastně otázka racionality a iracionality. Mm-hmm, velmi dobrá otázka. A mě by zajímalo, zda existuje to, co jste říkala, je vlastně určitá, nebo o čem jste hovořila, je určitá součást stavu společnosti. A zda existuje něco jako, řekněme, index iracionality, který existuje ve společnosti. To by mě velmi zajímalo, děkuji. Jako s tou racionalitou, já to mám podobně jako s tou pravdou. No. My prostě sociální věci rádi říkáme, že je to všechno ten sociální konstrukt, což si ale uvědomuji, že není úplně jakoby moc dobrá odpověď a dobrý vysvětlení. Ale můžu vám odpovědět takhle. Ukazuje se z těch, z
těch kvalitativních výzkumů podobných, jako třeba dělám já, je zajímavé, že ti lidé, kteří se pohybují v tom konspiračním prostředí, kladou velký důraz na kritické myšlení. A oni sami sebe vnímají jako někoho, kdo má větší míru kritického myšlení než zbytek té společnosti. A považují se za velmi racionální lidi. A ve chvíli, kdyby se dostanete do toho konspiračního jako mindsetu, tak vám opravdu to vysvětlení začne připadat naprosto racionální. A naopak to, že tomu ty lidi nevěří, tak vám připadá i racionální. Zároveň existují, teď třeba v jednom aktuálním výzkumu, který dokončujeme s kolegy na sociologickém ústavu, tak existují různé jakoby nástroje, škály, jak tohle měřit. Dá se to měřit, můžete třeba měřit takzvané jako pseudoscience beliefs, takže můžete věřit, můžete jakoby měřit, třeba porovnávat to, kolik lidí, kteří věří nějaké konspirační teorie, zároveň jako vyznávají tady tu škálu těch jako antivědeckých postojů. Dá se třeba měřit nějaká míra kritického myšlení a mediální gramotnosti, i když v těch dotazníkových šetřeních je to vždycky jako... Nedá se to změřit úplně, ale dá se minimálně něco to jakoby indikuje. A nám třeba vychází, že podle těch jako standardizovaných nástrojů, kterými my třeba měříme, a my jsme tam měřili jednak to kritické myšlení a nějakou jakoby tu mediální gramotnost, pak jsme tam měřili právě ty pseudoscience beliefs, takzvané antivědecké postoje, a pak jsme tam měřili... Jsme zpátky u té anomie, tu vztah ke společenské anomii, a už je to jako složité na vysvětlování. A nám tam jakoby vychází, na české populaci teda, a tam nám jakoby vychází, že je to u těch lidí o něco vyšší, že třeba je tam velký jakoby překryv nějakého tvrdého jádra českých konspirátorů s těmi jako pseudovědeckými postoji. Ale není to úplně tak jednoznačné, jak by si jakoby člověk myslel. A v tom konspiračním prostředí je fakt jakoby spousta lidí, kteří se chovají velmi racionálně ve zbytku svého života. A zároveň tam podle mě ještě hraje roli to, že je nějaké malé jádro těch jako tvrdých konspirátorů, kteří opravdu jsou ti lidi, kteří tím jako tráví čas a život a kteří se hádají se všemi, s rodinou, odcizí se rodině, už jsou jenom v té svojí komunitě a tak podobně. Ale v české společnosti je třeba hodně, docela velké procento těch lidí, kteří říkají, no tak jako zní to divně, že jo, ale trochu na tom něco bude. A tady to procento lidí vzrostlo s tím covidem velmi významně. Ten covid je v tomhle jakoby nějaký faktor. A to jsou často lidé, kteří normálně jako se dívají na českou televizi, poslouchají český rozhlas, úplně jako racionálně zpracovávají informace, ale zároveň mají nějakou jako nízkou míru těch spirituálních postojů, takže mají takový, ano, existuje nějaká entita, něco. A zároveň mají k těm konspiračním teoriím tady ten jakoby vztah typu, zní to blbě, ale já nechci úplně vyloučit, že by se to mohlo stát. Tak teď nevím, jestli jsem vám úplně odpověděla, ale myslím si, že jako s tím vztahem té racionality a toho konspiračního myšlení je to vlastně hrozně komplikované. Tady byla další. Já teda děkuju za velmi hezkou přednášku. Já bych jenom se rád zeptal, jestli, protože jsme na přírodovědecké fakultě, jestli taky pracujete s konceptem nedourčenost teorií. To znamená, francouzský fyzik Duhem a americký logik Quinn vyslovili určitou tézi o nedourčenosti teorií pomocí nějakých empirických prostě faktů. Mm-hmm. A teďka tohle právě hraje, myslím, velkou roli třeba ve válce kultury, jestli to tak můžu nazvat, protože určitý jevy, které jsou dané prostě nějakýma faktama společenskýma, řekněme, se jinak úplně interpretují v Evropě, řekněme, mm-hmm. v Rusku a v Číně. To znamená, já si myslím, že v tomhletom jaksi konfliktní situaci ten Duhem a ten Queen může sehrát ta jejich téze o nedourčenosti empirickými fakty teorií velkou roli, a mě zajímá, jestli vy to nějak berete v úvahu. Já se přiznám, že ten koncept od vás slyším teď poprvé, protože bohužel... Protože bohužel jsem nestudovala tady na přírodovědecké fakultě, takže s těmi fyzikálními koncepty se přiznám, nejsem asi dostatečně obeznámená, abych na tohle mohla reagovat. Nicméně, ale každopádně děkuju za podnět a
To, co jste říkal, že třeba některé ty teorie jsou jako, nebo něco se jinak interpretuje v českém prostředí a něco třeba i jinak ve slovenském, nemusíme ani chodit jako do čínského třeba, nebo nějakého jako úplně kulturně odlišného, tak jako s tím třeba moje disciplína kulturní a sociální antropologie pracuje jako s nějakým úplným základem, s tím principem toho kulturního relativismu. Ale mě to teda jako přivedlo na myšlenku toho, že tohle třeba v tom konspiračním prostředí hraje jakoby velkou roli i právě nějaké jakoby vymezování se, že ta racionalita je vnímané jako něco, co definuje západní civilizaci a co definuje nějaký jako mainstreamový převažující způsob vysvětlování světa. A ten příklon těm konspiračním teoriím a konkrétně k té konspiraci je jako antisystémový i vůči tomuhle. A ti lidé vlastně mají pocit, že to, že ta západní společnost je postavená na racionálním vysvětlování a empirickém dokazování, je samo o sobě, to je samo o sobě pro ně jakoby problematické. Proto se třeba tak často inspirují těmi šamanskými praktikami, proto se tak často inspirují těmi spirituálními praktikami, které pracují třeba s intuicí a tu intuici vlastně staví jakoby do kontrastu vůči té racionalitě. Tak to teď asi neodpovídám na to, na co jste se ptala, ale ta vaše poznámka mě k tomu vlastně jakoby inspirovala. Děkuji, máme zase dvě otázky. A nedoučenost teorie si budu pamatovat a podívám se na to. Takže prosím kolegu zase. Tak první otázka je, není problém v malé aktivitě státu? Chrání nás před málo zahnutými banány a s dezinformátory moc nedělá? To je půvabná otázka, protože to se zahnutými banány je samo o sobě dezinformace. Ano. Banány jsou v pořádku, ale je... Teď se jako vyjadřuju trošku, že jako nejenom z té odborné pozice, přiznávám, že tohle je nějaká moje názorová pozice, ale jako věřím tomu, že ten názor je nějak jako poučený. Určitě, ten stát, jako to, co já jsem, já jsem viděla v tom svém výzkumu, to, co třeba teď vidíme v tom výzkumu, o kterém jsem mluvila, který dokončujeme s kolegy, ten COVID sehrál tak strašně důležitou roli, protože ten stát absolutně selhal v té komunikaci a ten stát v tom hraje jakoby obrovskou roli v tom smyslu, že jedna věc je, že tak, jak já jsem třeba obeznámená s českými iniciativami nebo iniciativami českého státu, které mají nějakým způsobem bojovat s dezinformacemi, tak je to z mého pohledu zoufalé. Teď nevím, jestli říkám, to je jako nějaký můj osobní názor, ale tak, jak jsem třeba četla ty strategie nebo komentovala nějaké ty strategie, tak mi přijde, že je to jako... Že to třeba právě ani nevychází z nějakých jako dat a výzkumu a skutečného pochopení, jak ten dezinformační prostor jakoby funguje. Nicméně minimálně díky tomu konfliktu na Ukrajině se teda aspoň něco děje, aspoň se to o tom vede nějaká diskuze. Ale podle mě ta role toho státu není jenom v tom, že má jako aktivně prostě třeba chránit ten komunikační prostor, bránit se těm ruským vlivovým operacím nebo i jiným vlivovým operacím. Ale ta role toho státu je, že on má působit nějak důvěryhodně pro ty občany. A to je vlastně úplně jakoby nejdůležitější. To je jako největší prevence jakéhokoliv šíření dezinformací, je, že tady budou instituce, které pro ty lidi budou důvěryhodné a že tady bude nějaká autorita v tom veřejném prostoru, která jako přehluší ty dezinformátory. A to, čeho ty dezinformační kampaně využívají, je, že tohle v té české společnosti se postupně jakoby rozpadá a mizí a zase na to máme data a vidíme, že se to jako zvyšuje a vidíme, že jsme na tom hůř než třeba jiné evropské země. Má to spoustu různých vysvětlení a na tohle nejsem odbornice, ale zase někteří moje kolegové, kolegyně se tomu věnují. Ale podle mě ten stát má problém hlavně v tom, že, a ono se to jako proměňuje a záleží na tom, která vláda a jak, ale během toho covidu, já jsem opravdu to jako bylo úplně jednoznačně vidět v tom mém terénu, že každá jako spackaná tiskovka vlády a každá výměna ministra zdravotnictví a každý jako nevysvětlený krok prostě nějaké procento lidí takhle jako popošoupnul mílovými kroky blíž k tomu dezinformačnímu konspiračnímu prostředí. A to si myslím, že to už si nepotřebujeme. V tom si myslím, že je jako hlavní role toho státu, ve které úplně nepochybně selhal. Děkuji. A ještě Petře, druhou otázku. Ještě David Anthony Procházka se ptá, zmínila jste dotazníky, děláte na to téma nějaké AB testování? Já se přiznám, že na tohle nechci jakoby odpovídat, protože to dotazníkové šetření, o kterém teď mluvím, tak dělají moji kolegové z Centra pro výzkum veřejného mínění a oni jsou ti, kteří rozumí té metodologii. Já jsem pouze ten člověk, který jakoby vybíral třeba ty narrativy, které jsou jakoby významné v tom konspiračním prostředí. Takže na tohle fakt jakoby nechci odpovídat, ale ráda tu otázku předám dál. A hlavně ten výzkum, který ještě není hotový, my jsme ho ještě jakoby nepublikovali, takže
Ale jako odkazu na to, že teda ta dotazníková šetření pochází od kolegů z Centra pro výzkum veřejného mínění na Sociologickém ústavu. Takže děkuji. A mimo jiné zajímavá třeba data, není to jenom u nás CVVM, ale hodně zajímavá data třeba ke konspiračním teoriím a postojům, která jsou sbíraná skrze dotazníková šetření, má třeba agentura STEM. Takže kdyby to někoho zajímalo, tak určitě taky doporučuji. Dobrý den, paní doktorko, děkuji za přednášku. Zkoumala jste nějaké studie, jejichž autoři se zamýšlí nad korelací inteligencí, emoční inteligencí nebo sociální inteligencí jedinců na nějakou vůči jejich poptávce po alternativním výkladu světa a těch konspiračních teorií? Děkuji. Jo, zase ono, tyhle věci se docela špatně měří, ale ty studie na to jsou. A teď to nechci úplně nějak jakoby dezinterpretovat, jo. Ale když bych to tak jakoby shrnula, tak jako tak to není úplně nějak jakoby výrazné, ta korelace. Ono prostě platí to, co já jsem řekla na začátku, že to se fakt může stát každému. A já vím, že my se třeba vůči tomu cítíme jakoby imunní, ale těch faktorů, které do toho přispívají, je prostě jakoby celá řada. A nepochybně jedním z nich může být třeba sociální inteligence, emoční inteligence, kritické myšlení, racionalita, všechny tady ty věci. Ale může se vám stejně stát, že budete jakoby v situaci velmi vysokých všech typů inteligencí a budete mít doktorát a budete prostě oceňovaný jakoby vědec, který je zvyklý pracovat s tím empirickým dokazováním, a i tak se vám může stát. A konec konců, teď jsme to viděli během té pandemie, že se to těm lidem dělo. Že se prostě do toho konspiračního myšlení jakoby propadnete, protože těch faktorů je v tom jakoby celá řada. A z toho psychologického hlediska podle mě do toho zajímavě vstupuje faktory jako nějaká touha po pozornosti, touha pomoci třeba, ale zároveň tam vstupuje i nějaký jakoby subjektivně vnímaný pocit ohrožení třeba a tak podobně. Tak jestli by tam ještě nemohlo být nějaká korelace mezi nějakým typem životní frustrace a poté nějaké poptávce po tom alternativním ano, výkladu? Já bych to nenazvala životní jako úplně jednoznačná korelace, která jde jako napříč těmi všemi výzkumy. Je prostě mezi mírou nedůvěry v instituce, nebo můžeme to nazvat ten systém, ale obecně se to měří, většinou se to měří jako důvěra v instituce, důvěra v politiky, důvěra v média, jsou ty nejčastější věci, které se měří. A čím vyšší je ta míra nedůvěry, tak tím větší je pravděpodobnost jako víry v ty konspirační teorie. To je úplně jako jednoznačné. Ale teď se zase můžeme bavit o tom, jako ta nedůvěra nepochybně v mnoha případech bude způsobená frustrací. To dává smysl, ale ta nedůvěra může mít jakoby zase celou řadu příčin. Ale myslím si, že s tou frustrací bychom tomu byli asi jako nejblíž, no. A frustrovaný člověk může být i velmi vzdělaný člověk, takže. Dobrý večer, já bych měl takovou podobnou otázku. Jak jste říkala, že to nekoreluje, ta víra tady v konspirační teorii, že nekoreluje se vzděláním. Jestli bychom to mohli trochu rozvést. Já si totiž vůbec nedovedu představit, že by vzdělaný člověk psal to, co jste tam měla v těch příkladech, jakože cizí látku do těla a pak ve stejné vteřině se nadechne a přijme cizí látky. Tak jestli se pod tím vzděláním náhodou nemyslí taková ta různá pseudovzdělání, protože například ty největší konspirační teorie, taková ta potrhlá západoasijská náboženství, ty tady dokonce mají fakultu na Karlově univerzitě a učí se. Tak jestli i toto se nepovažuje za vzdělání, nebo potom vezmu jiný příklad, třeba u maturit není povinná matematika, takže kdo chce, tak může odmaturovat tím, že se naučí nazpamět nějaké knížky, které propagují nesmysly, což já nepovažuji za vzdělání. Nebo i když někdo maturuje z matematiky, tak může dostat trojku, což u mě znamená, že v podstatě to matematiku neumí. No ale zároveň může někdo odmaturovat z matematiky a vlastně mít jako kritické myšlení úplně nulové. Jo? Já si prostě nemyslím, že to můžeme takhle jako jednoduše prostě propojit. Problémy českého vzdělávacího systému s tím nepochybně souvisí, to jakoby určitě. Ale jak si potom vysvětlíte ty lidi, jako je třeba právě ta Soňa Peková, která reálně, já teda se v tom jejím oboru neorientuju, ale pochopila jsem, že za sebou má nějakou jako docela úspěšnou akademickou kariéru a není sama. Takovýchhle jakoby příkladů lidí je rozhodně víc. A ona, vy se mě trošku teda jakoby ptáte na věci, já opravdu jsem jako antropoložka, která nepracuje jako ani s těmi dotazníky, že jako já nejsem ten dobrý člověk, který by měl odpovídat na to, jestli je někde nějaká míra korelace nebo není, takže spíš jako interpretuju něco, co mám načtený, než že bych tomu sama nějak rozuměla, jo? To si myslím, že je potřeba. A tak ta konkrétní korelace? Ale
Ona tam nepochybně nějaká míra je, ale není to prostě to vysvětlení. Je to nějaký významný faktor, který do toho jakoby přispívá, ale rozhodně to není tak, jako, že kdybychom měli jako perfektní vzdělávací systém a perfektně vzdělané všechny maturanty a všechny jako perfektně prostě připravené na to jako pracovat s informacemi, že bychom neměli konspirační teorie, protože to prostě není jediný faktor, který do toho přispívá. No, spíš ten typ vzdělání mě zaujal, jo? Protože opravdu za vzdělání se může považovat něco, když se někdo naučí naspamět Bibli. Není to tak, že by tam třeba hrálo nějakou roli jakoby humanitní versus technické vzdělání. Dokonce je třeba zajímavé, a teď jako to nejsou asi, jsou jakoby výzkumy z českého prostředí i z mezinárodního, ale říkám, jo, jsou výzkumy, což záleží, co z nich jakoby vyvodíme, kteří třeba ukazují, že nejčastěji, a teď budu mluvit o dezinformacích a ne konspiračních teoriích, ale nejčastější šiřitelé dezinformací jsou muži s technickým vzděláním. Třeba. Protože si právě myslím, že to může být třeba skupina, která v nějaké konstelaci má větší důvod k životní frustraci než jiná skupina. Jo? To může být třeba součást toho vysvětlení. Takže nejsem si vědomá, ale musela bych se na to podívat a určitě je možný ty výzkumy dohledat. Nejsem si vědomá toho, že bychom třeba mohli říct, že jako přírodovědné, technické, matematické vzdělání je lepší prevencí než třeba sociálně vědní vzdělání. Takhle. Ale že si toho nejsem vědomá, jo, nechci tady rozhodně s nějakou absolutní autoritou o tom mluvit. Děkuji. Další otázky? Tak máme něco v chatu, kolegové? Nemáme? Tak ještě nějaká otázka tady? A jo? Dobrý den, taky děkuju moc za přednášku. Jaká je budoucnost dezinformací na sociálních sítích? Zajímavá. Jaká je budoucnost? Třeba s umělou inteligencí, s generovaným obsahem a podobně, ale to nemusíte se omezovat jenom na tohle, jako samozřejmě můžete jít dál. Děkuji. Já si myslím, že tam jsou jakoby zase dvě protichůdné tendence. Jako budoucnost dezinformací je taková, že dezinformace tady jsou a budou, to je úplně jednoznačný, což ale zároveň jako, jak jsem říkala, oni tady byli vždycky a ona vlastně jako v demokratickém mediálním systému se vždycky budou jakoby svobodně projevovat lidi, kteří prostě říkají blbosti a je to vlastně v pořádku a my bychom měli do jisté míry bránit jejich právo ty blbosti říkat. A to, co potřebujeme vyhodnocovat, je jakoby společenská nebezpečnost toho, co říkají. Ale na tom si myslím asi jakoby shodneme. Ale tam je na jednu stranu jako ten technologický vývoj, se kterým souvisí i třeba ta umělá inteligence, se kterým souvisí třeba ta možnost těch takzvaných jako deepfakes a tady všech těch věcí. Tam zároveň si myslím, že okolo toho bylo jakoby hodně strachu, že se to nějak jakoby hrozně jako rozjede, zatím se to úplně jakoby neděje. Nicméně to je jako jedna věc, kterou musíme vzít v potaz, když uvažujeme o té budoucnosti, ale když já teda jako antropoložka pracuji víc s těmi lidmi a řeším, jaké ty technologie mají dopad na ty jednotlivé lidi. A tam je třeba zase zajímavé jako sledovat, my se dokážeme nějak adaptovat a třeba jako schopnost dnešní mladé generace lidí, kterým je 18, rozeznat, jestli je něco jako, nevím, jak je to z deepfake, ale myslím si, že i tam to nebude vůbec špatný, ale rozeznat, jestli je něco jako ve Photoshopu, jestli je něco prostě projetý nějakým filtrem, jestli je něco nějak upravený, tak oni to poznají mnohem líp, než to pozná třeba generace našich rodičů, nebo možná i generace moje, možná já to poznám, protože na tom internetu trávím hodně času. Ale tím, že oni tady v tom mediálním prostředí jakoby vyrůstají, tak jejich jakoby schopnost se v něm nějak jakoby orientovat a nějak jakoby rozlišovat tady ty věci je vlastně docela vysoká. Tak já to i jakoby vlastně vnímám, že spíš bude jakoby zajímavé pozorovat, jak moc se na to adaptujeme a zároveň tam dochází podle mě i k nějaké jakoby saturaci a lidi jako už nemají úplně potřebu trávit víc času online, než tráví teďka. Spíš jsou to podle mě nějaké jakoby sny boháčů typu Marka Zuckerberga, jeho metaverza a tak podobně, ale reálně se to úplně jakoby neděje a myslím si, že tam dochází k nějaké jakoby saturaci, kdy my prostě ten internet je ta nová technologie, my jsme se s ní naučili žít, proběhla nějaká morální panika, která je v pořádku a velmi produktivní ohledně toho, jaké to bude mít jakoby dopady.
A teď jsme jakoby v té fázi toho, kdy mám jakoby pocit, že se to nějakým způsobem třeba u té mladé generace jakoby sedá a že možná prostě spousta těch hrozivých předpovědí se nenaplní. Ale to teda nemluvím o té umělé inteligenci, protože si uvědomuji, že to je jako strašně komplexní, složité téma. Nemám rozhodně dostatečné vzdělání na to, abych mluvila o tom, jestli nás může nebo nemůže ohrozit umělá inteligence. Takže... Děkuji. Ještě nějaká otázka? Jo, už běžím. Děkuji za moc hezkou přednášku. Já bych se prosím chtěla zeptat, co se týče vztahu, že v posledních letech jako je nárůst takových těch různých predátorů. Pardon, já jsem vás teďka neslyšela. Omlouvám se, je to lepší? Nebo... On ten mikrofon nefunguje, musíte prostě nahlas. On funguje jenom na ten stream. A dobře, ok, tak se omlouvám. Jsem se chtěla prosím zeptat prvním řadě jako moc poděkovat za moc hezkou přednášku. Děkuji. A mě zajímá, jestli v posledních letech, jak se prostě rozjíždí ten fenomen, že je spousta těch predatorských konferencí a časopisů, alespoň podle grafu, že prostě exponenciální nárůst. A nevím, do jaké míry se to jako vědomě projevuje na společnosti, že ztráta důvěru ve vědě, že prostě lidi pochybují, že něco vyšlo v nějakým Nature a teď jako to nerozeznají od nějakého časopisu jako predatorského, když se v tom třeba jako nepohybují. A jestli se jako v těch posledních letech to nějak projevilo i na nějakým skoku třeba v těch konspiračních teoriích, kolik je na internetu nebo příznivců a tak, nebo jestli předpokládáte tam nějaký vztah, jestli se tím někdo zabývá. Tyjo, to je taky hodně zajímavý podnět. Přemýšlím, jestli a jak by se to dalo nějak vyzkoumat a změřit. Já odpovím zase trochu oklikou, což si uvědomuji, že tady dělám pořád. Ale jako rozhodně se dá pozorovat nějaký pokles důvěry v expertní vědění, které je jakoby reprezentované vědou. Myslím si, že těch příčin je několik. A zase ten covid v tomhle sehrál asi docela jakoby důležitou roli. Já jsem to třeba zažila opravdu jakoby na vlastní kůži, že když jsem začínala ten výzkum dělat, tak relativně hodně těch lidí bylo ochotných se mnou bavit. A po těch dvou letech už to bylo mnohem složitější, protože třeba moje afiliace s Akademií věd už pro ně byla problematická. A na začátku to pro ně problém nebyl a na konci to pro ně problém byl, protože už jsem jako reprezentovala ten systém toho expertního vědění, vůči kterému oni se právě vymezují. Tak to jenom jako postřeh z toho terénu. A to, že podle mě ta důvěra v to expertní vědění klesá, a to je spíš můj jakoby odhad, jo. Já si obecně myslím, a ty lidi, se kterýma já třeba jsem trávila čas v tom konspiračním spirituálním prostředí, opravdu absolutně vůbec nemají šajna, jak funguje jakoby akademické publikování a že existuje nějaký recenzní řízení a že existují nějaký jakoby predátorský časopisy. To jde jakoby absolutně mimo ně. Vůbec si myslím, že... jako tohle prostě na to jakoby nemá vliv. Ale já si říkám, jestli tohle právě není jakoby součást toho problému, jo? Jestli to, že většina veřejnosti vlastně vůbec nechápe, jak se produkuje nějaký vědecký poznání, jestli to právě nevede k tomu, že potom v krizi typu pandemie od něj má nějaký očekávání, kterýmu samozřejmě ta věda nemůže absolutně dostat, protože prostě takhle to nefunguje, protože tady nejsme od toho, aby jsme do zítřka řekli, co je pravda a co se má stát, že jo? A jestli právě to, že většina lidí absolutně vůbec nemá žádnou představu o tom, jako co to obnáší, jestli to není právě jako spojené právě s tím poklesem té důvěry. A mimo jiné, jako paralelně k tomu, existují třeba výzkumy, které ukazují, že tohle částečně stojí za poklesem důvěry v média. A že jedním způsobem, jak zvyšovat mediální gramotnost a zvyšovat tu důvěru jakoby v nějaké kvalitní zpravodajství třeba, je dělat workshopy a ukazovat lidem, jak ta novinářská práce probíhá a co to obnáší. A že to opravdu není o tom, že si někdo někam jako sednul a něco tam napsal, ale že jako volal lidem a ověřoval a měl víc zdrojů a s tímhle pracoval a s tímhle pracoval a tak podobně. Tak třeba u těch... té důvěry v média existují výzkumy, které potvrzují, že tohle jakoby pomáhá, že je to vlastně docela jakoby účinná prevence. Tak možná by to u té vědy mohlo být podobné. Taky děkuji. Ještě někdo? Ano. Já bych chtěl něco říct o korelaci mezi vzděláním a tendenci podléhat desinformacím. Protože si myslím, že s tím souvisí výzkum z 90. let, ten se týkal sekt a tam nejvíc podléhali studenti matfizu. Matfizu, no. Tam to měl největší procento, jo.
Takže ano. To exaktní vzdělání evidentně nebrání tomu. A zároveň ty sekty jsou, nebo takhle, religionisti už dneska nemají ten pojem rádi, ale dívat se na konspirační teorie jako na kult třeba je docela užitečný taky jako rámec. No, takže. A potom vy jste se věnovala šiřitelům těch dezinformací, ale zajímavé jsou ty zdroje, i když do těch není tolik vidět. A třeba ta Peková, když dospěla už před více měsíci k tomu, že v rozhovoru pro média řekla, že je dobře, že Putin vybombardoval Ukrajinu a zničil ty laboratoře, ze kterých se úmyslně vypouštěl covid, tak to si myslím, že tomu už ani sama věřit nemohla. Jo. Takže tady jde o to, jaký motivace jsou u tady těch lidí, proč to dělají. Protože ještě dlouho před covidem to byla taková kampaň proti 5G sítím. Ano. Já jsem to sledoval, občas jsem tam někde něco napsal, občas mě někde zablokovali kvůli tomu. Ale zjistil jsem, že řada těch stránek, který bojovali proti 5G, tak jednoduše přeskočili na ten covid potom. Mm-hmm. Je to tak, že my z těch výzkumů víme, že zase existuje nějaké jakoby tvrdé jádro dezinformátorů, mezi které se asi třeba neřadí úplně ty lidi, se kterými já jsem mluvila ve výzkumu, ale že existuje nějaké tvrdé jádro. Většinou se to tak jako ukazuje, že je to někde mezi jako 8-10% lidí. A já si třeba myslím, že ono to i jako potom, jo, tak to je prostě třeba stabilní procento lidí, kteří volí Tomia Okamuru. Třeba si myslím, jo, že to je prostě nějaké antisystémové tvrdé jádro, které v té společnosti vždycky jakoby bylo a bude. A pravděpodobně vnímá nějaké jakoby místo. A tady u těch lidí my ještě můžeme jakoby rozlišit, konkrétně třeba agentura STEM má právě jeden výzkum, kde je rozlišuje na ty, kteří jsou jakoby ti výrobci, ti producenti, a pak jsou ty šiřitelé, a pak jsou ty příjemci. Takže i tady v rámci toho tvrdého jádra těch lidí jsou ty motivace jakoby různé. A u těch ukazuje se, nebo z toho, co je tak možný zjistit, u těch šiřitelů, což je jako ještě z těch 10%, to je fakt vlastně docela jakoby málo lidí. Jo. I za těmi českými dezinformačními weby to nejsou jakoby tisíce lidí, které by na tom pracovali, ale je to prostě nějaký jako business, ekosystém. A ta motivace je ten business. Ta motivace je velmi často ekonomická. A oni to jednak někdy i sami jako otevřeně jakoby řeknou, že jo, to máme jakoby příklady, kdy ty lidi se k tomu přiznají. Ale právě se to projevuje i přesně na tom, že oni prostě berou to, co v tom prostoru jakoby je, a to, co jim momentálně může jakoby přinést ty kliky a může jim přinést jako reklamy na ten jejich dezinformační web a tak podobně. A jako já bych si typla, že spousta tady těch jako tady toho tvrdého jádra těch producentů dezinformací, že oni neřeší vůbec, jestli tomu věří nebo ne, ale že zatím jsou skutečně ty peníze. A tohle samozřejmě využívá ta ruská propaganda, která tady ty lidi může jako velmi často si jakoby vyhmátnout a ví, že tohle pro ní třeba budou ti lidé, se kterými jim se bude jakoby nejlíp spolupracovat. A tam jako ta ekonomická motivace je úplně jako nepopiratelná. No a ten politický vliv, jako zase tady ty lidi často jako zůstávají trochu v pozadí, že jo? Některý ne. Víme všichni, jako, že spousta z nich se pak jako vynoří a je to zajímavé, jako u těch dvou pánů, co nám teď jakoby zaplnili Václavák a tak to mi právě přijde jakoby zajímavý, kdy se ten člověk jakoby vlastně vynoří do toho offline světa, opravdu se začne jako stavět do pozice té autority, ale jako jsou tam i lidi, kteří opravdu o tohle nemají zájem, který prostě mají jenom jako dobře rozjetej ten biznis. No. Děkuji. Ještě, jo. Ale mimochodem i třeba u tady těch, protože o tom jsem se zrovna dneska ráno na jedné diskuzi bavila s kolegou, který právě tohle taky zkoumá. A ten říkal, no jo, ale tam je přesně zajímavý, že teď nevím, jeden z těch, Vrábel, Reichl, nevím, jeden z nich, oni k tomu mají taky ten biznis, že jo? Oni v rámci toho svého dezinformačního obsahu prodávají nějaký fény, kterýma si člověk vyfénuje vodu, aby... Ano, něco. A jsou tam ty posty o tom, jako vykořisťují vás, tohle se vám nesmí dít, pojďme jakoby protestovat proti vládě a taky si teda prosím vás kupte ten fen. Takže ono je to propojený, že jo? Fen proti, ano. Já bych ještě okomentoval, mně se moc líbilo, jak jste před chvílí mluvila o těch recenzních řízeních a podobně.
Tak to je přesně to, co jsem myslel tím vzděláním. Tak až budete dělat další dotazníky, jestli by nebylo možné tam zahrnout otázky k těm lidem, jestli vědí, co je to dvojitě zaslepená studie, jestli vědí, co je to Bayesova statistika, co to je vědecká metoda, nezávislé potvrzení, experimentální potvrzení a podobně. Protože pokud tohle na to všechno odpoví ano, tak je můžeme považovat za vzdělané a můžeme na nich měřit tu korelaci vzdělanosti a ochotě věřit konspiračním teoriím. Pokud tohle nebudou vědět, tak to už bych nepovažoval za úplně, pardon, vzdělané lidi. Jako chápu vás, chápu, kam tím míříte, ale zároveň si myslím, že jste možná trošku moc tvrdej na ty lidi. Jo? A myslím si, že klidně prostě zdravotní sestru v krajské nemocnici můžeme jakoby považovat za člověka, který má přesně to vzdělání, který jakoby k životu potřebuje a který mu nějak jako... Nevím, jestli to úplně po těch lidech můžeme prostě vyžadovat, aby tohle chtěli. Jo? Já myslím, že nemůžeme, no, ale potom bychom taky po nich mohli vyžadovat, aby se nevyjadřovali k věcem, kterým úplně nerozumí a nemohou rozumět. Protože pak prezentují názory a nikoli fakta a pokud se těch teorií máme zbavit, tak se musíme zaměřit na fakta. Ale jako já třeba vnímám, souhlasím s váma, myslím si, že tohle by byla hrozně zajímavá diskuze, jo? Jenže já třeba právě to, co já jsem viděla, jako tady třeba během toho covidu nebyly jako jasně, že a byly příplady, teď si nepamatuju, jedna konkrétně ta zdravotní sestra, že když jsem to zmínila, byla jako velmi výrazná s těmi svými live streamy na Facebooku, kde fakt jako by tvrdila úplný obludný nesmysly a právě to zaštiťovala třeba tou autoritou toho, že pracuje v tom zdravotnictví, když jsem jako by zapomněla její jméno, asi jsem ho vytěsnila radši. Ale větší problém a větší autoritu třeba mezi těmi influencerkami měli ty lidi jako ta Peková a měli vlastně ty lidi, kteří jako, a ono jich nebylo zas tak málo v tom českém prostředí, kteří byli ty etablované vědecké autority, ale prostě z nějakého důvodu se začali jakoby stavět do té opozice. A ta Peková je podle mě jakoby skvělý příklad, ale pak, nevím, Lukáš Polert třeba, jo, což není vědec, je to lékař, ale je to člověk, který si dlouhodobě jako budoval nějakou jakoby pozici někoho, kdo je inteligentní, vzdělaný, dokáže dobře jakoby komentovat události a z téhle pozice potom jakoby těžil. A tam je samozřejmě šílený, že on se odkazuje na svoji lékařskou autoritu ve chvíli, kdy ta vlastně vůbec jakoby není platná. Ale on už tu autoritu jakoby má, že jo? To prostě... A tím jenom chci říct, že jako větším problémem jsou ty lidi, u kterých my si 100% víme, že na tady všechny ty věci by... No... Prosím, na mikrofon, nemluvit mimo mikrofon, nebudu to opakovat. Jenom, že problémem jsou ty lidi, kteří by vám na všechny tyhle otázky odpověděli ano, ale stejně mají nějakou motivaci třeba ty konspirační teorie šířit. No. A pro mě ta Soňa Peková to by byla celá taková jako case tady, protože ona zároveň teď jako se do toho úplně už jakoby ponořila a teď třeba jede v tom, co mi taky přijde hrozně zajímavý fenomén, a to jsou ty jako panslovanské konspirační teorie. Takže ona se teď hodně jakoby vyjadřuje k naší jako krevní propojenosti s ruskými bratry a tak. Tak. Já bych ještě možná řekl, když by odpověděli na všechno ano a přesto by to šířili, tak jestli už by to nemělo být nazváno zločinem, podvodem podle nějakých zákonů a mělo by to být postiženo? No, dobrá otázka. Vlastně jakoby praktická otázka, jako co s tím teda, že jo? Jak s tím bojovat. A jo, já si myslím, že totiž jako jediný kritérium tohodle, kdy vy můžete nějak jakoby vyhodnocovat, co z toho můžete zakazovat a co z toho nemůžete zakazovat, aniž byste zároveň jako významným způsobem omezoval svobodu slova a významným způsobem jako transformoval ten demokratický mediální prostor v nějaký jako autoritářský mediální prostor, tak jediný kritérium, který vy tam můžete uplatnit, je to kritérium té společenské nebezpečnosti. Zároveň v tuhle chvíli, jak se třeba nahlíží na dezinformace, tak je tam docela důležitý to kritérium toho, že je to ta záměr šířená nepravdivá informace, takže ten člověk musí vědět, že to nebyla pravda, ale stejně to teda jakoby šířil. A už jsou případy lidí, kdy se tohle jakoby prokázalo a kdy ta společenská nebezpečnost toho byla natolik jakoby vysoká, že ty lidi opravdu za to byly odsouzený. Teď mě napadá ta paní, která šířila, tvrdila, že v nějakém domově důchodců umřelo jakoby spousta lidí kvůli očkování. A pak už ona to vlastně tvrdí furt dál, přestože už jakoby dostala podmínku a pokutu a tak. Ale, a tam je to třeba úplně jakoby jednoznačný příklad. Ale u těch lidí typu té Pekové by vlastně člověk musel jakoby... Tak jako co? Tak ona si může říkat, co chce, že jo? Když chce řešit jako panslavismus, tak je to asi v tuhle chvíli jakoby její problém. Ale my bychom potřebovali nějak jakoby vyhodnocovat jako ten dopad a tu společenskou nebezpečnost toho, co ona říká. Takže třeba, když je tady skupina lidí, kteří jako věří tomu, že 5G, já se přiznám, že už taky nevím, čemu přesně věří, ale mají problém s 5G,
dobrý, to je jejich věc, to mě jako do života nějak jako nezasahuje. Ale ve chvíli, kdy tyhle lidi jakoby jdou a začnou bourat 5G vysílače a znamená to, že, a teď teda opakuju příklad svého kolegy, abych si ne to, který on mi právě dával jako kolegy Jary Valucha, který mi dával jako příklad té společenské nebezpečnosti, tak přece ve chvíli, kdy oni zbourají ten vysílač a někde je nějaká vesnice, kde se lidi nedovolají sanitky a někdo má nemocný dítě, tak tam je to potom jasný. Ale jako tohle předvídat a tohle stanovovat je jakoby hrozně složitý. No. To prostě... no, je to přesně tak, někdo zbourá vysílač, ale řekne, že ho k tomu navedl tamhle nějaký další pan Pek, nebo jak se bude jmenovat. A kdo je teda potom ten zločinec, ten, kdo jenom jako tupě jde a začne bourat, anebo ten, kdo navádí systematicky a má stovky tisíc sledujících na internetu? Pravděpodobně oba, no. Zajímavá diskuze tohle byla třeba i právě u toho amerického útoku na Capitol, že jo? Jako kde to teda vzniklo, jakou roli v tom hrál třeba právě ten Donald Trump a tak podobně. To je v podstatě jakoby podobná diskuze, no. No tam ta paní, co zemřela u toho, kdyby teda byla tady nějaký duch s námi, tak by si taky mohla stěžovat, že ji na to navedl Trump a ať odsoudí Trumpa za její vraždu. Já myslím, že bychom se o tom mohli bavit ještě jakoby dlouho, ale nemám, jako nevím, co s tím takhle, nemám na to jednoznačnou odpověď. Já si myslím, že vyřazování, ostrakizace těch takzvaných dezinformátorů a jedinců šířících tyto informace z veřejného prostoru, z veřejné debaty, z mediální debaty je naprosto kontraproduktivní. Naopak by bylo nejlepší je do té debaty zahrnovat do velmi striktní, racionální, silné debaty, konfrontační, ty debaty medializovat a nechat rozhodnout společnost na základě tady této věcné argumentace, jestli teda jim budou nadále věřit, nebo budou věřit tomu racionálnímu debatujícímu. Takže taktika udělá z nich blbce. No, já souhlasím a myslím, že i zase výzkum potvrzuje to, co, jako ta první část toho, co říkáte, že jakoby vyřazovat tady ty lidi z té debaty, ono to funguje jenom jakoby do jisté míry. Jo? Třeba například u těch sociálních sítí my víme, že ta takzvaná deplatformizace jakoby funguje, že třeba Donald Trump, když jakoby zmizel z těch mainstreamových platform, tak jako zmizel ten jeho hlavní dosah, že jo, vůči těm lidem. Takže ono to jakoby, ono je to, tam je jakoby velmi rychlý, nějaký velmi viditelný efekt. Ale není to úplně dlouhodobé řešení právě proto, že ono to vybublá někde jinde, ty lidi se objeví někde jinde, vznikne nějaká jako nová platforma, a když to zakážete, tak vznikne zase nová a prostě ta věc samotná nikam jakoby neodejde. Takže ono je to spíš jako efektní řešení, než by bylo skutečně jako efektivní, takhle bych to řekla. Ale zároveň, já nevím, no, já mám pocit, že se to přece jakoby trochu děje, jakože my máme možnost si ten názor jakoby sami udělat. Akorát si prostě spousta lidí udělá názor, který pro nás není jako pochopitelný a nechápeme, jak k tomu mohli dospět. No. Ale jako já mám pocit, že si od toho možná moc slibujete. Další otázky, prosím. Mě ještě napadla jedna věc. Jestli považujete za sociální síť i e-mail, protože podle mého názoru dneska určité generaci lidí nejvíc konspiračních teorií se šíří formou e-mailu a je to do jisté míry, to funguje jako sociální síť, protože oni si to přeposílají. I mně to bylo přeposláno od některých starších lidí, jakože to je něco naprosto převratného, jasného, úžasného, že se tím někdo zabývá. Jako. Ale byla to samozřejmě dezinformace, nebo spíš dokonce konspirační teorie, ale jede to v těch e-mailech a jede to docela ve velkým. A přímo to generujou sice anonymně, ale podle mě některá studia, nebo jak bych to nazval. Děkuju. Jako takhle, z hlediska nějaký jako akademický klasifikace, která i třeba pro mě je užitečná v tom výzkumu, e-mail není sociální síť, protože nesplňuje tu definici té takzvané user-generated content platform, takže jako platformě založené na obsahu generovaném uživateli. Protože to, co je převratné na těch sociálních sítích, je to, že to právě není jakoby jenom ten vztah jako od nějakého
příjemce sdělení, teda od nějakého producenta tomu sdělení k příjemci tomu sdělení, ale že vlastně tady ty role jakoby se v podstatě smazávají. Že my jsme všichni zároveň příjemci i zároveň jakoby producenti těch sdělení a že to prostředí těch sociálních sítí je nějak jako nastavené, že se tam tohle odehrává fakt jako multidimenzionálně mezi mnoha lidmi najednou. A z tohohle pohledu čistě jako nějaké kategorizace ten e-mail sociální síť není, což neznamená, že v rámci tady toho jakoby ekosystému mediálního šíření dezinformací nemůže hrát roli. On samozřejmě hraje roli docela podstatnou a myslím si, že i jako v českém prostředí to máme jakoby docela prostudované třeba právě ty řetězové e-maily, které míří na seniory a tak podobně. Zároveň ty seniori se v tom taky zlepšujou, jak to vyhodnocovat, já bych je taky nepodceňovala, ale jako není, prostě ty sociální sítě přinášejí oproti tomu e-mailu ještě jakoby něco nového, co by se jenom skrz e-mail jako nedalo zvládnout. Zároveň je zajímavé, že existují nějaké jakoby tendence v tom, jak se posouvají ty platformy a jak se třeba jakoby posouvá naše uživatelské chování na těch platformách, které jako ty trendy rozhodně směřují k tomu, že my se trochu jako nevracíme, ale jako ten e-mail zažívá docela velký comeback. Třeba ve smyslu toho, že velmi jakoby oblíbenou platformou je v tuhle chvíli Substack, což je vlastně newsletterová platforma, což je prostě jako velmi oblíbeným typem komunikace, kam se třeba i přesouvá spousta těch influencerů, přesouvá se tam spousta novinářů. Je platforma, kde vy si jako zaškrtnete, že chcete dostávat něčí e-maily, což je trend tak jakoby posledních dvou let, který fakt jakoby posiluje. Marketéři jsou z toho úplně jako na větvi, co s tím teda teď jakoby můžou vymyslet. A i na těch sociálních sítích samotných je určitě jakoby trend toho, že třeba už mnohem méně lidí tam chce pracovat se svojí nějakou skutečnou identitou, mnohem méně lidí chce mít jako veřejné profily. Je tam nějaká tendence jako zase k uzavírání se něčemu, co není zase tak sociální, takhle bych to řekla. Děkuji, já se jenom zeptám, jak jsme na tom s časem, už jsme tady přes 2 hodiny, tak jestli... Já už začínám trochu chraptit, ale jako ještě nemusím mít domů. Dobře, tak kdo se tady ještě hlásil? 2 ruce tady byly. Jo. Takže nejdřív tam, potom tam. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jak stanovit hranici mezi polemikou a dezinformací u takových případů konkrétně jako třeba doktor Pollert, který pro mě pořád ještě v tom poli polemiky. Mm-hmm. Je ta hranice zřejmá? Není. Já myslím, že to je další z problémů, že ta hranice samozřejmě úplně zřejmá jakoby po každé není zase. Ta definice dezinformace, se kterou my můžeme pracovat, je, že my to můžeme označit za dezinformaci, kdy prokazatelně je to nepravdivé, existují prostě empirické důkazy, že ta věc je nepravdivá, a kdy můžeme dokázat, že ten člověk věděl o tady těch empirických důkazech a přesto to vlastně tvrdil a přesto to dál šířil. A tohle je jako definice dezinformace, se kterou se pracuje třeba v mediální teorii, ale myslím si, že s ní pracuje i třeba legislativa. Takhle. Ale hranice mezi tím, kdy jako pro někoho je to polemika a pro někoho už je to dezinformace a zároveň je jakoby spousta věcí, kde to empirické dokazování nebude úplně tak jednoduché. Jo? Když se třeba podíváme na jako současný jako dezinformační narrativ právě o tom konfliktu na Ukrajině, tak tam jako to může být, teď se snažím vymyslet nějaký jakoby příklad, ale jako... Prostě ta válka na Ukrajině je fakt hrozný průšvih a nadělala nám tady hroznou paseku a český lidi kvůli tomu budou hrozně jakoby trpět. Je velmi jakoby oblíbený v tom dezinformačním prostředí, ale to není, že? To je prostě nějaká kritika, to není něco jako... To se dá interpretovat všemi možnými způsoby, to si můžete interpretovat tak jako, že teda... My chudáci jsme s tom nevině, můžete si to interpretovat tak, že teda bychom se do toho konfliktu neměli vůbec zapojovat. Prostě těch interpretací je tam jakoby spoustu a myslím si, že docela jako velká část toho, co třeba občas máme tendenci označovat za dezinformace, se právě pohybuje na hraně ne nějaké jako možná polemiky, ale možná je prostě jakoby otázkou interpretace. A s tím se samozřejmě nedá nic dělat, s tím si prostě musíme nějak poradit, no. Tak a tady poslední otázka, abychom vás nepravili ohlas. Já mám pocit, že už jsem všechno řekla stejně. Akorát k těm mailům bych dodal, že velký vlastně první úspěch řetězových mailů, co se týče Ruska, byl radar. Mm-hmm, ano.
to se šířilo hlavně řetězovými maily. To byla taková první vlivová akce od Ruska. Ano. Ty sociální sítě to pouze celý proces zrychlily. Například, dobrý příklad je, jak dlouho trvalo rozšířit narrativ o tom, že HIV stvořil američtí vědci. To trvalo několik let. Až to bylo na... No. A pak, co se týče covidu, ten lore o tom, že covid je umělej, z laboratoře, přes sociální sítě byl vytvořený a rozšířený. A ta rychlost je tam strašně podstatná i z hlediska možnosti reakce na to. Že, jo? Jo? Že jakoby ve chvíli, kdy ta propaganda pracuje pomalu, protože má na starosti, teda k dispozici nějaký jakoby pomalý nástroje, tak vy máte jakoby čas se na to, možná na to později přijdete, ale je tam nějaký jakoby čas se na to adaptovat. Ale to, co je třeba problém na těch sociálních sítích, ta dezinformace se vždycky bude šířit rychleji než správná informace. To je prostě jakoby prokázaný princip, to se dá změřit a je to tak, nemůžeme s tím nic dělat. Protože pravda je nuda. Protože pravda je často nuda, ano. Určitě jedno z možných vysvětlení. Ale je to i proto, že jako ono opravdu už někdy není jakoby v lidských možnostech být rychlejší než ta technologie a tak jako rychle do toho, tam to fakt může být jakoby otázka hodin, než se něco rozšíří a než vy, tam je strašně důležité, jestli to v tu chvíli začne někdo jako balancovat, jestli někdo třeba ten informační prostor jakoby zahltí tou proti informací, jo. A to si myslím, že tohle jako na těch sociálních sítích nám vlastně hrozně jakoby omezuje. A nebo memem, který bude si z té dezinformace dělat legraci. Tak, no, ale jako vy na to v podstatě opravdu máte jako minuty až hodiny, kdežto u těch e-mailů na to máte třeba dny až měsíce. A to je samozřejmě jakoby rozdíl, no. A zároveň, no, a možná, tam je jakoby spousta příkladů, ale... A dotaz nakonec, žije Elvis? Rozhodně. Podle toho, co já jsem vyzkoumala mým vlastním Dior research na českém internetu, nepochybně, a možná je to kvůli tomu, že je mimozemšťan. Tak, ještě než se rozloučíme tady, tak si dovolím teda jenom připomenout stručně příští přednášku, která bude zase samozřejmě tady za týden v této stejné místnosti od 17 hodin. Bude jí mít Svatopluk Civiš, bude se věnovat chemismu na Marsu, teda konkrétně chemismu v atmosféře. A připomínám teda taky za 14 dnů, a tady bude politologická přednáška od Anny Pospěch-Durnové a připomínám ještě jednou, že ten záznam teda potom bude stažený a bude zveřejněný znovu až v listopadu, takže kdo chce tuto přednášku vidět, tak ať se prosím kouká přímo na stream, nebo nejlépe, ať přijde přímo sem za námi. A to je tedy od nás všechno. Já vám ještě jednou moc děkuji za krásnou přednášku. A děkuji za pozvání. A mějte se pěkně a přeji krásný víkend.